Vážené dámy, vážení pánové, rád bych vás uvítal na dnešní konferenci. Jsem rád, že toto téma přitáhlo a zaplnilo téměř celou aulu. Proč jsme se rozhodli uspořádat tuto konferenci? Byly to asi dva důvody. První byl takový čistě odborný, nás to mezinárodní trestní právo baví, otázka agrese je velmi vzrušující z toho odborného hlediska. A do českého právního řádu se pomalu zločin agrese zavádí, už je tam vlastně zavedený a postupně i ratifikujeme ty kampalské dodatky, k tomu se později dostaneme. To byl ten první důvod a druhý důvod je hlavně to mezinárodní dění kolem nás. Události na Ukrajině, události v Gaze, události v Sýrii, to vše otevírá otázky, jestli lidstvo je schopné nějakým způsobem toto omezit, a to právem. Jestli mezinárodní právo může přispět k zmírnění konfliktu, anebo jestli je natolik omezené, že by vůbec nemělo dopad na tyto události. Přišel mezi nás vzácný host, soudce Robert Fremr od Mezinárodního trestního soudu, který pronese první příspěvek, ale ještě předtím bych dal rád slovo k úvodní zdravici děkanovi Fakulty sociálních studií Břetislavu Dančákovi. Prosím. Vážené kolegyně, vážení kolegové, milí hosté, velice srdečně vás vítám na Fakultě sociálních studií. Je mou milou povinností zahájit tuto pěknou konferenci. Jsem velmi potěšen, že se koná na půdě Fakulty sociálních studií, ač sám nejsem vzděláním právník, ale problematikou mezinárodního práva se více nebo méně musím zabývat a potýkám se s ní, ale to v zcela jiné dimenzi. Moje specializace je energetická bezpečnost a já obvykle nahlížím to mezinárodní právo jako něco, co má dopad na těžbu, zpracování, export ropných produktů a podobně, takže s právem se nějak do kontaktu dostávám, ale to není to, co bych chtěl zde dneska sdělit. Centrum pro lidská práva a demokratizaci je výsledkem několikaletého působení, které bylo zahájeno někde, bych řekl, kolem roku 2000 a něco, řekněme v 21. století, a to symbiózou spolupráce kolegyň, kolegů, většinou mladších ročníků, působících na Fakultě sociálních studií a na Právnické fakultě. Já sám jsem v té době byl ředitelem Mezinárodního politologického ústavu, který také vznikal symbiózou kolegů z oblasti práva a z oblasti sociálních věd. A po letech zabývání se mezinárodní politikou a politologií, politikou vnitřní, se dospělo k nějakému rozumnému konsenzu, že vlastně lidská práva jsou všude, ale zároveň nikde pořádně ukotvena, především v České republice. A velice rád jsem uvítal zájem mladších kolegů na tom, aby se nějak lidskoprávní problematika usadila na tehdejším Mezinárodním politologickém ústavu a nějak se rozvíjela. To, co dneska vnímám jako velmi zajímavý projekt, úspěšný projekt, je výsledkem práce, která začala mnoho let zpátky, a to, že dneska jsme si zvykli posuzovat Brněnské centrum pro lidská práva a demokratizaci jako důležitý subjekt, který se vyjadřuje k těmto otázkám, je v podstatě výsledkem mnoha let působení, velmi často nezištného a velmi často, řekněme, i nedoceňovaného dalšími kolegy z jiných pracovišť. Takže já jsem velice potěšen tím, že dnes se koná konference takového formátu na naší fakultě. Samozřejmě, když jsem se díval do programu, tak jsem byl nadmíru zaujat řečníky, kteří zde dnes vystoupí, a je to opravdu hezké, že máme jak samozřejmě praktiky, kteří se reálně výkonem práva v mezinárodním prostředí zabývají,
tak zde máme zástupce státní administrativy nebo státní správy a současně teoretiky, kteří se zabývají otázkami, které jsou předmětem dnešní konference. Já nebudu zdržovat, protože můj příspěvek není odborný, ani bych si to netroufl, ale je to skutečně zdravice, která vás má potěšit na úvod, nebo téma zločin a agrese je těžké téma, tak se pokusím vás naladit aspoň takto pozitivně na úvod a při úspěšné jednání, plodné jednání a budu rád, když se podobné akce budou na Fakultě sociálních studií konat častěji. Děkuji za úvodní zdravici a zároveň doplním, že organizátory, jak už bylo řečeno, je Centrum pro lidská práva, ale stejně tak děkujeme za prostory Fakultě sociálních studií a za spolupráci Právnické fakultě Masarykovy univerzity. Nyní bych už představil našeho prvního hosta, je jim Robert Fremr, jak už bylo řečeno, soudce před Mezinárodním trestním soudem. Ještě než se ale dostal pan doktor Fremr před Mezinárodní trestní soud, tak prošel celou hierarchii vnitrostátních soudů. Začínal na obvodním soudě pro Prahu 4, poté přišel na městský soud k nejvyššímu soudu, vrchnímu soudu a dále se angažoval v Rwandě u Mezinárodního trestního soudu ve Rwandu, vlastně v Tanzánii, kde soudil v letech 2006-2008 a potom 2010-2011. Od roku 2012 je na 9 let zvolený jako vůbec první český soudce v Hágu před Mezinárodním trestním soudem a začíná svým příspěvkem na téma nadějné vyhlídky nebo přehnaná očekávání. Máte slovo. Já bych začal tím, že se tady doslova legendární historky o tom, jak vypadal poslední den Kampalské revizní konference, přesně poslední noc, kdy ještě pár hodin před vlastně oficiálním koncem té konference to vypadalo, že nebude dosaženo konsenzu, pokud jde o právě definici zločinu agrese. Takže celé to několikleté úsilí, několik desítek let trvající úsilí předtím, a které vlastně vrcholilo tím intenzivním jednáním, týdenním jednáním, které se věnovalo pouze této otázce, vypadalo, že přijde na zmar. Nicméně nakonec skutečně dokonce, aspoň jak já jsem informován, pár minut po půlnoci a také kvůli tomu se údajně posunula ručička minutová, ručička hodin zpět, byl ten konsenzus dosažen. Nakonec máme tady přímého účastníka pana doktora Válka, ministra zahraničí, takže možná to pak může nějak upřesnit. Já to znám pouze jako takové legendy. A poté údajně zavládla velká euforie a můj dojem je takový, že ta euforie trošku provází tu definici nebo ten zločin agrese i v jeho dalším životě, ale myslím si, že by bylo dobré nepodlehnout té euforii a podívat se trošku střízlivým pohledem, možná právě proto, že jsem momentálně součástí toho justičního tělesa, které by mělo optimálně od roku 2017 možná tuto definici vykládat, tak podívat se na ní poněkud střízlivě, zda a jaké případně nás čekají na té cestě překážky. Pokud můj, a to je dobře, že jsem byl zařazen jako první, můj příspěvek možná vyzní poněkud pesimisticky, ale naštěstí jsou tady další kolegové, kteří určitě tu vaši náladu potom trošku pozvednou. První věc, jedna z podmínek je ratifikace 30 členskými státy. To se zdá v této chvíli, že by byla podmínka splnitelná. Možná mě pan doktor Válek upraví, a podle aspoň teda mých informací dosud ratifikovalo 18 států, naposledy Lichtenštejnsko, takže ta třicítka se jeví poměrně reálná. Je zajímavý ten výčet těch států. Samoa, Uruguay, Trinidad a Tobago, Belgie, Lucembursko, Chorvatsko, Estonsko, Slovensko, už ratifikovalo, Německo, Rakousko, Botswana, Lotyšsko, Kypr, Španělsko, Slovinsko, Polsko a Andora. Je zajímavé, vidíme, že tam teda dominují malé státy, může to být jednak, protože na jedné straně nemusí mít obavu z toho, že by sami byly žalovány pro trestní čin agrese, to asi u nich nehrozí, současně možná tam může hrát roli obava, že naopak by se mohly stát předmětem agrese. Vidíte zřetelně, tam dominují evropské státy, dokonce bych řekl, že tam dominují státy z východní Evropy. Kladu si sám otázku, jestli to nemá nějakou souvislost s tím vývojem posledních let na východ od nás. Ale to nechávám diplomaticky, teda bez nějakého konkrétnějšího komentáře.
co je taky do očí bijící, je tam jediný africký stát. Afrika dneska je zastoupena 35 nejvíce státy mezi státy členskými ICC. Já budu používat, dovolím tu zkratku, anglickou pro mezinárodní trestní soud, ICC, abych ušetřil čas a slova. A z nich tedy momentálně je pouze jediný. Já myslím, že to právě vystihuje bohužel ten aktuálně poměrně chladný vztah afrických států k ICC. Je tam určité napětí, to je, myslím, že je veřejně známé. A právě Botswana byla jedna z těch statečných států, která oponovala tomu trendu, který tam současně podpoří některý afričtí lídři, kteří vycházeli vlastně s návrhem na hromadné vystoupení afrických států z ICC. Podíváte-li se na to, kteří to byli lídři, tak to byli většinou lídři těch států, kteří upřímně řečeno nejsou úplně bez rizika, že by se sami mohli odsunout před tím ICC. Je určitě potěšitelné, že mezi těmi státy figuruje Německo, já si myslím, že to krásně a prakticky dokumentuje, jaký kus cesty Německo od roku 1945 ušlo. Co je pro mě aspoň osobně potěšitelné, že, a asi pan doktor Valek to asi upřesní, vypadá to nadějně, že by Česká republika tentokrát mohla být mezi těmi prvními 30, kteří se vlastně budou podílet na splnění jedné z těch podmínek, takže to vypadá mnohem lépe než v případě ratifikace samotného Římského statutu, kde tou sportovní terminologií řečeno jsme obsadili 110. místo s velkým odstupem za poslední zemí Evropské unie, což jsem také já osobně na několika setkáních musel vysvětlovat a nebyla to úplně příjemná situace. Další podmínkou je, že tuto novelu po 1. lednu 2017 schválí členské státy nejméně dvoutřetinovou většinou. Čili počítám-li k dnešnímu dni alespoň 122 členských států, vychází mi to na 82 států, což se zase zdá být reálné, ale zase na druhou stranu nepřeceňoval bych to, nebyl bych nějakým přehnaným optimistou. Představíme-li si hypoteticky, že třeba ty africké státy by svůj, doufám, že do té doby už se ty vztahy zlepší, ale že by svůj chladný vztah chtěli vyjádřit právě tím, že by nehlasovali pro tuto novelu, tak odečteme-li těch 35 států, pak by stačilo, aby se přidalo dalších 7 odpadlíků a byla by teda aktivizace této novely zmařena. Je pravdou, že někteří odborníci vůbec kritizovali ten 7letý odklad té aktivizace té novely. Já si myslím, že naopak to bylo velice rozumné, protože to jednak dává možnost přípravy v oblasti teoretické, to znamená, i ta naše konference tady dneska vlastně k tomu patří, to znamená možnost diskutovat některé otázky, případné interpretace. Já myslím, že my jako soudci si rádi výsledky takových konferencí a článků, byť nás nebudou zazvat, přečteme. A může to pro nás být velice užitečné. Současně by se asi i sám soud měl připravovat jaksi personálně, materiálně na ten případný zase zvýšený nápor, jak možná počtu případů, tak zejména závažnosti takových případů, které by se dostaly do jeho agendy. Teďka napadají mě některé problémy interpretační, ovšem tady musím být velice opatrný, právě protože by se mi mohlo stát, protože můj mandát by měl končit v roce 2021, že bych sám tu definici a aspekty její aplikace vykládal, takže se omlouvám, se budu vykládat spíše v obecné rovině. Beru se za příklad třeba článek 8 bis odstavec 1, který říká, že zločin agrese znamená plánování, přípravu, zahájení nebo provedení útočného činu, který svým charakterem, závažností a rozsahem zakládá zjevné porušení charty OSN, a to osobou v postavení, které jí umožňuje efektivně vykonávat kontrolu nad státem nebo řídit jeho politické nebo vojenské akce. Ta druhá část toho článku obsahuje takzvanou vůdcovskou klauzuli, nebo vychází z předpokladu, že to je zločin vůdcovského charakteru, a vlastně nabízí možnost stíhání jak nějakého vrcholového politického činitele, třeba prezidenta, takhle případně nějakého vrcholového armádního činitele, třeba vrchního velitele armády, která nakonec tu agresi v praxi realizuje. Tady pak ovšem možná bude zajímavé, že nabízí se, že třeba způsob obhajoby, že ten generál by klidně mohl říct, hájit se tím, že vlastně ty okolnosti, které zakládají znaky toho trestného činu agrese, mu vlastně ani známy nebyly, že šlo o politické rozhodnutí, jehož blížší motivaci ani jako velitel armády nemusel znát. Další důležitá věc je, tam ty podmínky aplikace v tomto případě jsou vázány na další specifikace. Musí se jednat o zjevné porušení charty OSN, čili zatím je myšlenka, že by se mělo skutečně odnat nějaké ty nejzávažnější případy agrese. On se užívá anglického slovíčka manifestly, takže
Ovšem to taky způsobí problém, už jsem se setkal i v judikatoře ICC, že v některých těchto případech, kde nebyly nějaká přesná kritéria, se názory soudců na závažnost toho jednání a zda to jednání patří před ICC se rozcházely. To byl třeba případ, kdy se před pretrial chamber, čili komora, která rozhoduje v tom přípravném řízení, lišila v názoru, zda některé z keňských případů jsou natolik závažné, aby je bylo možno potvrdit a předložit soudní komoře. Další podmínky tam jsou v tomto ustanovení obsažené závažnost takového porušení, jeho rozsah a charakter. Ta závažnost, tam mě asi napadá, že by se mohlo jednat o následky pro napadený stát, jak závažný byl zásah do jeho státního řízení, o jakou ztrátu území se jednalo, případně o jaké materiální škody nebo lidské oběti, i když ty zrovna nejsou podmínkou naplnění těch znaků. Pokud je o rozsah, tam se asi nabízí kritéria jako počet útoků, zapojení, jakého počtu vojáků tato agrese obsahovala, možná velikost napadeného nebo obsazeného území. Ale nejsložitější podle mě bude pro soudce posouzení toho třetího znaku, a to je charakter toho porušení. Tento znak bude velice důležitý, ale podle mého názoru, protože řada útoků, které zjevně jsou ozbrojeným útoky, nakonec nemají ten negativní charakter, negativní dopad, protože se může jednat o ozbrojené útoky, které svým způsobem jsou omluvitelné nebo vedené z důvodů, které jsou přímo vyvinující. To je jeden z důvodů, proč například Spojené státy odmítají definici agrese, který právě poukazují na to, že existuje řada vojenských intervencí. Víte, že Spojené státy se často angažují vojensky, a to někdy skutečně jaksi v bohulibých případech. A bojí se toho, že by to mohlo být zneužito pro útoky prostřednictvím na půdě ICC proti Spojeným státům. Tyhle ty jaksi omluvitelné důvody, které by ten charakter toho útoku jako negativní asi nepřipouštěly, jsou například humanitární intervence. Tady se třeba hovoří jako příklad zásah NATO v Republice Srbska v 90. letech nebo v Kosovu. A vím, že třeba Američané argumentují často tím, že kdyby bývali, nečekali v případě Rwandy na to, až OSN, které tehdy řešilo, ono je to krátká doba, 3 měsíce, ale 3 měsíce řešilo, zda teda jsou tam důvody k zásahu nebo ne. A za ty 3 měsíce padlo genocidě za oběť 800 tisíc lidí. Tam to teda asi překvapila ta rychlost a efektivita té genocidy, překvapila všechny. Takže oni argumentují tím, že někdy prostě OSN je příliš pomalá. Dalším případem, kdy ten útok ozbrojen by mohl být omluvitelný, je takzvaná preventivní sebeobrana, což ovšem zase je velice křehké téma. To jsou případy, kdy ta země, která útočí, měla by mít oprávněné důvody obávat se, že tím, že jí samotné hrozí útok. To byl třeba případ, který ovšem je hodnocen rozpolplně, tady se uvádí jako příklad útok Izraele na irácký atomový reaktor v roce 1981, ale tam to hodnocení bylo velice, ze strany světového společenství, velice rozpolplné. Nebo zásahy na třeba některé, dokážu si představit, třeba nějaké kempy nějakých teroristických organizací někde v arabském světě a podobně. Dalšími případy mohou být také zásahy proti takzvaným safe haven for transnational crime, čili to jsou právě spíš asi případy těch kempů, kdy prostě některé zemi existují koncentrované třeba teroristické tréninkové kempy, ale ta sama země není proti nim zasáhnout, nebo typicky pirátství. Státní struktury některých států jsou v natolik dezolátním stavu, že nejsou schopni zasáhnout proti zločincům, kteří by naplňovali možná i zločiny proti lidskosti, ale protože ta státní struktura je tak slabá, že na ně takzvaně nedosáhne, tak je asi na místě, aby tady mezinárodní společenství konalo za ně. No a pak Američané také s oblibou uvádí jako jeden z důvodů omluvitelných takzvaný restoring a right for a democratic regime, to znamená podle jejich představy vlastně obnovení nějakého správného nebo demokratického režimu. Všem tady všichni cítíme, že se jedná pro kritéria víceméně politická, a proto také někteří kritici, a já docela chápu tu kritiku, říkají, že by bylo velice sporné, aby primárně justiční těleso hodnotilo politické důvody a politickou situaci. Navíc tady někteří oponenti této definice tvrdili, že její přijetí vlastně odradí definitivně od přístupu k Římskému statutu velmoci,
které se nejčastěji vojensky angažují, především USA, Rusko, Čína. A je jasné, že kredit ICC by určitě pomohl, kdyby tyto státy k ICC přistoupily. Víme, že jak Rusko, tak USA podepsali Římský statut, byť pak tedy Spojené státy učinili krok, který tedy vykládá, někdo to vykládá jako odvolání, někdo to vykládá jako definitivní odmítnutí pokračování v procesu směřujícího k ratifikaci. Nicméně pořád je tam otevřená otázka, že by ty státy mohly ratifikovat a stát se tak členskými státy, ale právě oponenti tvrdí, že tahle ta definice je přinejmenším pro ně ideální záminkou, aby tvrdili, že nemohou teda přistoupit. Je pravda, že tady asi existuje protiargument jednak, že by se tam patrně dostali jedině prostřednictvím rozhodnutí Rady bezpečnosti, kde vlastně hrají důležitou úlohu, ale i kdyby se tak z jakéhokoliv důvodu stalo a z důvodů, které oni uvádí, jsou podle nich omluvitelné, domnívám se, že jsou ty natolik nezávislí, že by určitě nedospěl k tomu, že nějaký čelný představitel tohoto státu, teďka třeba hypoteticky prezident Spojených států, by měl stanout před ICC, ale oni sami tvrdí, že i to, že by vůbec na něj byla podána obžaloba, nebo vůbec to, že by ten případ, obžaloba to už je zase další krok, ale že by vůbec to, že by někdo ten případ jako takový postoupil ICC, by vlastně už znamenalo, že určité stigma by na tom čelném představiteli uspělo. Jak jsem zmínil, Radu bezpečnosti, ta tady hraje i nadále velikou roli, byly tam velké diskuze, pokud vím, na konferenci, zda tu její úlohu nesvěřit třeba jinému orgánu, ve hře bylo Valné shromáždění OSN, byl ve hře i Mezinárodní soudní dvůr, ale nakonec asi si myslím, vzhledem k té současné konstrukci Římského statutu je dobře, že zůstala u Rady bezpečnosti, nicméně, a přiznám se, že já se s tím tak do určité míry potýkám, protože ve srovnání s vnitrostátním stupnictvím je to obrovský rozdíl, že do činnosti justičního tělesa zasahuje těleso ryze politické. Klasická ukázka v trošku jiném kontextu, srovnání případů nebo situace Libie a Sýrie. Oba dva ty státy nejsou členskými státy Římského statutu, to znamená jediná cesta, jak se jejich případ může dostat před soud, je pomocí prostřednictvím rozhodnutí Rady bezpečnosti. V případě Libie se to stalo v řádu týdnů, v případě Sýrie, a to přesto, že myslím si, že už dneska následky toho konfliktu v Sýrii, a tady říkám opatrně, nemluvím o tom, že by se jednalo jednostranně třeba o prezidenta Asada, myslím, že by tam byly prostě podmínky pro vyšetřování celého toho konfliktu, nedělám si ani iluze o jednání té opozice, nebo těch dalších skupin opozičních. Nicméně k tomu každopádně stále nedochází, ačkoliv ty následky stále ještě gradují, a to protože dva všichni, kteří členové Rady bezpečnosti, neustále, ona tam byl tady jeden návrh francouzský, ale tuto možnost zjevně vetují. To, že tyto státy vlastně pod možná i těmito záminkami odmítají přistoupit k Římskému statutu, má i důsledky ryze praktické, a to třeba, a to je velký rozdíl mezi tribunály OSN, jako je rwandský, jugoslávský a tímto, že tam chybí finanční podpora těchto pochopitelně hospodářské finančně velice silných států. A ten rozpočet chtě nechtě, zvenku to asi vidět není, ale ICC se s tím potýká poměrně výrazně. Jenom pro vaši představu, rozpočet na rok 2015 pro ICC by měl zhruba být, ono se to ještě není definitivně zavřené, zhruba 130 milionů eur, což je určitě úctyhodná částka, ale pro srovnání, na stejný rok roční rozpočet ICTY, a už tam vlastně doznívá činnost ICTR, čili Rwandského a Jugoslávského tribunálu, je dvojnásobný. A zase ještě pro srovnání, další haagský tribunál, speciální soud pro Libanon, jeho rozpočet poloviční, co mohli říct náš rozpočet, rozpočet ICC, ale pozor, zatímco u nás je ve hře 8-9 případů, STL, zvláštní soud pro Libanon, má jeden jediný případ. Takže i tak si myslím, že je zjevné, že ICC na tom pokud o ty finanční prostředky nejhůře. Jenom stručně o těch dalších problémech. Dalším problémem je třeba velice úzká aplikace v porovnání s, říkají experti, asymetrická aplikace toho zločinu agrese, protože vlastně ta možnost se zužuje jedině na případy, kdy agresorem bude členský stát a napadeným bude taky členský stát, anebo kdy agresorem bude členský stát a napadeným bude členský stát, který ovšem uplatnil takzvanou tu klauzuli opt-out, to je se vlastně z této vlastně definice na určitou dobu vyvázal. Když se podíváte
prakticky vzato je asi podle mě nejméně pravděpodobné, že by ten členský stát, který ratifikoval Římský statut a je členským státem, se dopustil agrese. Spíše tam je pravděpodobně, že se dopustí nějaký nečlenský stát a tam zase to řešení pak by zůstávalo v rukou Rady bezpečnosti. A bude asi těžko vysvětlitelné, když tady budou nějaké, doufám, že nebudou, ale kdyby byly nějaké opravdu do očí bící případy agrese, že se nám ukáže, že ICC je schopen stíhat ty pachatele pro válečné trestné činy, pro členy trestné činy proti lidskosti, případně pro genocidu, ale nikoliv pro agresi, která se určitě jeví jako přinejmenším stejně závažná. Takže ta asymetrie by zase určitě nepřidala na to nějakém pozitivním hodnocení ICC. Byly i hlasy, zda vůbec bylo rozumné, nakonec to ještě ani definitivní, zda vůbec je rozumné rozšiřovat jurisdikci ICC v době, kdy ten ICC, a já to říkám otevřeně, ať jsem součástí jeho nyní, má problémy zvládat tu současnou agendu. Jeho zatímní bilance není nějaká oslnivá, ta řízení jsou velmi dlouhá, já se teda sám snažím dělat vše pro to, aby se to aspoň částečně zlepšilo. Problémy, že tam prostě dominuje common law, procesní systém, který bohužel v těchto případech se mě aspoň určitě neví jako nejúčinnější. Ale byly tady návrhy rozšířit jurisdikci ICC o terorismus, o drogové trestné činy, o zločinné užití nukleární zbraně. Já si osobně myslím, že rozhodně méně v tomto případě by bylo více a že by bylo lepší, pokud ICC má plnit svoji činnost, co znamená vlastně především nejen teda spravedlivě posoudit, prokázat, případně potrestat viníky už těch prokázaných trestných činů, ale také potenciálně odradit ty další pachatele, kteří by snad chtěli touto cestou postupovat v budoucnu. A to se může naplnit jedině v momentě, kdy skutečně bude efektivně působit. Pokud bude zřejmé, že ICC skutečně je schopen obsáhnout jenom nějaký zlomek toho, co se teda vlastně ve světě děje a co by jinak před něj patřilo, pokud bude skutečně jenom schopen, nebo spíše neschopen, tyto věci prokázat, ta řízení se potáhnou léta a skončí třeba s prošťujícími rozsudky, tak to určitě nebude něco, co si zakladatelé od smyslu ICC slibovali. Takže bych byl nerad, aby vlastně celá ta definice agrese neskončila, jak to označil jeden z autorů, jeho článek jsem četl, jako slepá munice. A tady mě napadá trošku srovnání, z kterého taky nejsem příliš potěšen, to je srovnání s odškodňováním obětí. Asi víte, že ICC je prvním tribunálem, který se vlastně vetknul do cíle ne rozhodnout o vině na trestu viníků těch nejtěžších trestných činů, ale současně odškodnit a vlastně kompenzovat škodu způsobenou morální a majetkovou obětem. Ale podíváte-li se na to, jak vypadá ta současná praxe, jsou tam velice nejasná pravidla, ta realizace je vlastně brzděna řadou administrativních překážek, takže v této chvíli dokonce už se někteří autoři zmíní o takzvané druhotné viktimizaci nebo traumatizaci těch obětí. Je poté, co teda utrpěli to první trauma v důsledku trestného činu, měli jakousi naději na to, že aspoň budou odškodněny, ale poté, co zjišťují, že toto úsilí zatím teda přichází vniveč, tak vlastně zažívají trauma druhé a to se logicky obrací zase proti ICC. Takže proto si myslím, že bychom neměli jenom plesat nad tím, že máme, no, budeme mít definici agrese, ale velice pozorně si zamýšlet nad tím, co udělat pro to, aby ta definice skutečně byla pak v praxi naplňována, aby byla užívána, aby skutečně postihla pachatele takového trestného činu, protože případný neúspěch neskončí jenom nějakým odsouzením nebo negativním hodnocením této novely, ale určitě zase otevře debaty o smysluplnosti ICC, jehož, aspoň jak si já myslím, jehož existence si nejvíce nepřejí právě ti, kvůli kterým byl zřízen. A já si myslím, že kdyby to tak dopadlo, to není nějakým osobním zájem, protože já osobně tu myšlenku ICC jsem sdílel a podporoval v době, kdy jsem ani netušil, že jednou budu jeho soudcem, ale myslím, že kdyby to takhle skončilo, takže by to byl historie lidstva velký krok zpátky. Děkuji vám za pozornost. Určitě vás už teď napadá spousta dotazů do diskuse, to si můžeme nechat, až odezní všechny tři příspěvky v tomto prvním panelu. Další bude příspěvek Milana Lipovského, který působí na právnické fakultě Univerzity Karlovy.
právě píše disertaci na zločin agrese, čili patří k těm nejpovolanějším. Je velká škoda, že v České republice se tomu mezinárodnímu trestnímu právu zase tolik lidí nevěnuje, proto buďme rádi za každého vědce, který se do toho teritoria nebojí. Už ten příspěvek, to si myslí pachatel zločinu agrese, zní velmi slibně. Něčím, jako je zločin agrese, se zabýval už Norimberský tribunál v roce 1945, budeme mít příští rok výročí, a s těmi pachateli tehdejších zločinů jeden americký psycholog dělal rozhovory a potom o tom napsal knihu a my můžeme velmi dobře nahlédnout do toho, co si mysleli Göringové a další odsouzení. Jak ale nahlédnout do myslí pachatelů dnešních zločinů? Možná něco takového se dozvíme z dalšího příspěvku, čili dávám slovo Milanu Lipovskému. Dobrý den. Já bych chtěl hned na začátek poděkovat Centru pro lidská práva a demokratizaci a za možnost tady vystoupit v této nádherné aule. A zároveň bych také chtěl říct, že pokud pan doktor Fremer říkal, že možná ostatní budou více optimističtí a dají vám větší naději, já ji asi bohužel moc nedám. Ne, rozhodně větší. Tak a zároveň byl jsem také požádán, abych vysvětlil některé otázky, co se týká třeba výkonu jurisdikce. Protože co se týká zločinu agrese, tak dochází tady ke změnám oproti obecné úpravě, tak bych měl zmínit nejdřív samozřejmě tu obecnou úpravu. Možná pro některé z vás budu říkat banality, ale ono je to potřeba pro začátek. Tak Římský statut, jak asi víte, v článku 5 uvádí, nad kterými zločiny bude mít, respektive má už tedy Mezinárodní trestní soud jurisdikci, a jsou tam tedy ty první tři, které už v současnosti, v rámci nich tedy už probíhají řízení, tedy zločiny proti lidskosti, válečné zločiny a zločin genocidy. A zároveň ten článek uvádí ještě také zločin agrese, ale v druhém odstavci dodává, že ten bude stíhán, respektive nad ním bude mít soud jurisdikci až tehdy, až bude ta definice sjednána a zároveň až budou sjednány také podmínky pro výkon jurisdikce nad ní. V roce 2010, jak už zaznělo, proběhla tedy konference v Kampale, kde se smluvní strany a byla tam, účastnila se tam celá řada i dalších delegací, shodly nakonec na té definici, ale ona má celou řadu problematických bodů. Já jsem si vybral otázku subjektivní stránky zločinu, tedy toho, co je tak nadneseně nazváno, co si pachatel zločinu a kde se myslí. Ne proto, že by to byla ta nejproblematičtější část, ale protože je to jedna ze zajímavých částí. Není to ovšem tedy bohužel ta nejproblematičtější, těch je tam více. K tomu výkonu jurisdikce, tedy v obecné úpravě, se říká, že k tomu, aby bylo řízení zahájeno, tak je tam celá řada podmínek a jsou tu vlastně tři oprávněné subjekty k tomu, aby vůbec k tomu řízení v širším smyslu dali podnět. Zazněl už, že je tu možnost, aby tak jednala Rada bezpečnosti. Zatím mluvím teda o té obecné úpravě. A ta má tu výhodu, že není omezena nějakými dalšími omezeními, o kterými budu za chvíli mluvit u těch ostatních dvou. A těmi jsou smluvní strany, které mohou dát také podnět k vlastně začít k tomu, aby bylo začato s vyšetřováním, a nebo sám prokurátor skrz takzvanou pravomoc proprio motu. Jenže, jak říkám, Rada bezpečnosti není omezená, zatímco smluvní strany, respektive to řízení, které bylo zahájeno na základě oznámení smluvních stran či na základě aktivity prokurátora, který ještě teda potřebuje taky v obecné úpravě k tomu, aby mohl pokračovat schválení od přípravného senátu, tak vlastně ty dva další případy mají určitá omezení. Ty ale vycházejí vstříc smluvním stranám, co se týká ochrany jejich území a zároveň teda možnosti penalizace jejich vlastních občanů, protože ta jurisdikce je založená v těchto dvou případech, ne tedy v případě, kdy je řízení zahájeno na základě oznámení Rady bezpečnosti, tak je možná tehdy, pokud ten zločin byl spáchán na území smluvní strany, tomu se říká princip teritoriality, a nebo pokud se ho dopustil, možná mluvím moc blízko, pokud se ho dopustil pachatel, který je občanem smluvní strany. To je princip aktivní personality.
Tohle byla ovšem věc, která některé delegace v Kampale děsila, co se týká zločinu agrese, protože to je vrcholně politický čin. Je to pácháno, jak už zaznělo, nebo mělo by to být pácháno, zejména nejvyššími představiteli státu nebo armády. A státy jsou samozřejmě velice nervózní, pokud by měly dovolit trestání těchto osob. Pochopitelně, protože pokud tyto osoby ten stát ovládají, tak asi nebudou moc nadšeny z toho, že by mohly být stíhány. Tomu odpovídá speciální úprava, která je obsažena ve vztahu ke zločinu agrese ve výsledku, tedy v té definici a podmínkách výkonu jurisdikce, a to je vlastně obrácená na ruby oproti té původní úpravě. Najdete to v článku 15 bis odstavce 5, na mém navrhovaném článku, ve vztahu k situaci, kdy jedním z těch dvou států, protože jde sice o individuální trestní odpovědnost, ale ten pachatel zločinu agrese se toho musí dopustit skrze aktivity nějakého státu, takže tomuhle státu já říkám agresor, byť nejde o jeho potrestání, ale o potrestání té konkrétní fyzické osoby. Tak ten článek 15 bis odstavec 5 řeší situaci, kdy buď agresor, stát agresora, anebo oběti je nesmluvní stranou Římského statutu jako takového. A říká, že soud nebude moci vykonávat jurisdikci, a přesně opačně, než je to v tom článku 12 odstavci 2, pokud ten zločin bude spáchán na území nesmluvní strany Římského statutu, anebo pokud se ho dopustí občan nesmluvní strany Římského statutu. Čili zatímco v té obecné úpravě stačilo, aby alespoň jedna z těch podmínek byla splněná, čili že třeba pachatelem bude sice občan smluvní strany, ale dopustil se toho na území nesmluvní strany, tak u agrese tohle nejde. U agrese musí být jak pachatel občanem smluvní strany, tak se toho dopustit na území smluvní strany Římského statutu. Podobně je ta úprava potom v článku 121 odstavci 5. Ten se sice zabývá způsobem, který má vstoupit, celý ten článek 121, myslím, kterým má vstoupit případná změna Římského statutu v platnost. A v odstavci 5 se zabývá změnami definic tedy zločinů, ale zároveň tam dodává, že jakákoliv změna nebo přidání tedy těch zločinů se bude vztahovat, a teď nejde teda o situaci, kdyby jeden z nich nebyl nesmluvní stranou Římského statutu, ale teď to řeknu pro zjednodušení, nesmluvní stranou Kampalského dodatku. Tedy státu, který je sice smluvní stranou Římského statutu, ale neratifikoval ten dodatek, tu Kampalu. Čili se na něho aplikuje pořád dál ta původní verze, ta, která je v podstatě v současnosti platná. A v tom druhé větě, tedy článku 121 odstavci 5, se říká to podobné, co v článku 15 bis odstavci 5. Zase, že tedy musí ten pachatel, aby soud měl jurisdikci, být zároveň občanem státu, který je smluvní stranou Římského statutu a zároveň ratifikoval ten kampalský dodatek, a zároveň se musí toho zločinu dopustit na území smluvní strany a té, která ratifikovala ten dodatek. Což tedy výrazně omezuje prostor pro výkon jurisdikce soudu, zejména tedy v porovnání s obecnou úpravou. Já se přiznám, že moc nevidím obavy některých států ze stíhání jejich vlastních občanů, a kvůli tomu, že by třeba neratifikovali samotný římský statut, nebo doteď teda, protože vlastně pokud jsou teď smluvními stranami, tak se můžou vyhnout tomu, aby bylo možné stíhat jejich státní občany jednoduše tím, že kampalský dodatek neratifikují. A nebo, a to je tu ještě jedna možnost, kterou někteří komentátoři poměrně dost kritizují, je tam ještě jeden dodatek, který by dával smysl v případě, že by tam nebyla druhá věta toho článku 121 odstavce 5, tedy takzvaný zmíněný opt-out. Ten ještě dále umožňuje, aby se vlastně, i když tedy smluvní strana ratifikuje dodatek, kampalský dodatek, tak ji umožňuje prohlásit, že neuznává jurisdikci soudu nad zločiny, které vychází z útočných aktů té samotné smluvní strany. A z tohohle vlastně vyplývá, že neuznává jurisdikci soudu, byť to tedy ratifikuje ten kampalský dodatek, neuznává jurisdikci vůči vlastním negativním, dalo by se říct, aktivitám, tedy vůči vlastním útočným činům, ale ne vůči útočným činům ostatních. Čili vlastně může takzvaně opt-outovat z jurisdikce vůči sobě, ale zároveň uznat jurisdikci v situaci, kdyby ten stát byl sám obětí zločinu agrese. Čili jsou tu cesty k tomu, jak
to, co by se dalo označit jako nervózní státy z možnosti stíhání jejich tedy politických představitelů, zejména politických představitelů, jak by se tomu mohli vyhnout. Nicméně stále teda je opozice poměrně dost silná. Je to škoda. Čímž se dostávám, teda myslím, že to zatím stačí k tomu výkonu jurisdikce, dostávám se k té druhé části, což je teda ta subjektivní stránka. V podstatě všechny tribunály, které vznikají na mezinárodní úrovni, si musí vždy položit otázku, jestli budou více inspirovány kontinentálním systémem nebo angloamerickým právním systémem. A vidět je to třeba právě v tom, co angloamerický právní systém nazývá mens rea, a my to nazýváme subjektivní stránka zločinu nebo trestného činu. Tedy mentální stav pachatele, jeho mentální vztah k danému činu, danému skutku. Na tom článku 30 Římského statutu, což je obecná úprava, která se vztahuje na všechny zločiny a bude se vztahovat i na zločin agrese, pokud tedy bude aktivována ta jeho definice. Ale je třeba ji nějakým způsobem na agresi aplikovat, protože ta má svoje specifika. No, každopádně na tom článku 30 je vidět poměrně dost silný vliv právě angloamerického právního systému. Když jsem se díval včera do jedné učebnice angloamerické, tak mi dokonce přišlo, že vlastně druhý odstavec je skoro slovo od slova přepsán od návrhu právní komise ve Velké Británii. Ne komise pro mezinárodní právo, ale právní komise Velké Británie. Ta tedy nemá svůj kodex, ale můžou navrhovat samozřejmě autoři nějakou úpravu, a když se zabývali právě mens rea, tak velice podobně to navrhovali. No nicméně, tedy ten článek 30 říká, že není-li stanoveno jinak, jak vidíte, tak se vyžaduje, aby ten mentální stav pachatele byl úmysl a vědomí. Je s tím ovšem další problém. Toto je český překlad. Všimněte si, že v odstavci třetím tam přidávám ještě do hranatých závorek jedno slovo, protože ten český překlad není úplně, nechci říct, že by byl špatný, on není špatný, ono to prostě vychází z toho, že je to ovlivněno angloamerickým právním systémem a my pro některé instituty jednoduše nemáme slovo, čili je potřeba něco dovysvětlit. A v tom autentickém anglickém znění se úmyslem má na mysli intention, což tedy je úmysl, to je snadné tak přeložit, a vědomí nebo vědomost je přeloženo z knowledge. Jenomže pak ten text dál používá tahle ta slova, ten úmysl a vědomí znovu, ale v verzích nebo v místech, kde autentické anglické znění používá jiné termíny. A vlastně tím může ten český překlad způsobit trochu potíže. Ale zatím teda stačí vědět, že se vyžaduje vědomí a úmysl. A ty pak definují, pokud se úmyslu týká, odstavec druhý a vědomí odstavec třetí. A ten úmysl má dvě náležitosti, které obě jsou potřeba, aby ten pachatel splnil. A rozděleny jsou do jednání a následku. A tady je jeden z těch problémů, tady si všimněte, že pokud je tady o jednání, tak osoba má mít v úmyslu se dopustit určitého jednání. To je takový argument kruhem v tom českém znění, že úmysl znamená mít úmysl. To je právě tím, že v tom autentickém znění je použit termín, který se do češtiny úplně nesnadno přeloží jinak, než právě řečením úplně stejného slova. Tam se říká, že ten pachatel means to, což tedy je v podstatě mít v úmyslu, ale dá se to říct taky a pro účely toho, abych vás nemátl, řeknu, že chce takto jednat. U toho Bčka je podobná situace, tam je, pokud je o následek, že osoba opět má v úmyslu, ale znovu, v anglickém znění je tam, že means to, ne, že by úmysl znamenal úmysl, samozřejmě. Že chce tedy způsobit určitý následek, anebo, a tam je alternativa, že si je vědom, že za obvyklého sledu událostí k těm následkům dojde. Čili, jak říkám, úmysl má dvě náležitosti a druhá, pokud je o následky, má alternativu. K ní se ještě vrátím. A ve třetím odstavci se mluví o vědomí. A tady se taky trošičku, taky tu jsou trošičku problémy, co se překladu týče. Tím vědomím se má na mysli existence určitých okolností, nebo spíše znalost. V anglickém znění opět awareness, tedy dal by se říct znova vědomí, ale abych to nepletl, tak řeknu znalost
těch okolností. A nebo opět tedy, že za, a tady se píše v českém znění určitého, ale má tam být obvyklého, je to stejná situace jako v tom písmeni B, že za obvyklého sledu událostí dojde k těm následkům. Čili vlastně jsou tady tři části. Jedna, co se vyžaduje ohledně toho mentálního stavu, a to je jednání, okolnosti a následek. Nebo jednání, následek a okolnosti. U jednání tam jednoduché, není tam alternativa, je potřeba, aby pachatel chtěl, respektive měl je v úmyslu, jak jsme si říkali. U následků zase měli v úmyslu, respektive dalo by se říct, že je chtěl, a nebo je tu ta alternativa, že tedy pokud je nechtěl, tak alespoň si měl být vědom toho, že pokud bude nějakým způsobem jednat, tak k ním dojde. Za obvyklého sledu událostí. A podobně je to u okolností, má si jich být vědom, ne tedy v tom smyslu, že by vědomí znamenalo, že si toho je vědom, ale že si jich má být aware, tedy v podstatě je znát ty okolnosti. A nebo alternativa zase, být si, a tady se to znát nedá použít, proto říkám, že těžké je to přeložit do češtiny tak, aby to občas nemátlo, že musí být si vědom toho, že za těch určitých okolností, obvyklých okolností k tomu dojde. Pardon, obvyklého sledu událostí k tomu dojde. No, pokud je o to, co jsou ty jednotlivé části, tak už zaznělo, že tedy ta definice v článku 8 bis odstavci 1, tedy odstavci 2 uvádí, že se jedná o přípravu, plánování, zahájení nebo provedení útočného činu a tak dále a tak dále. Já to nebudu celé opakovat, jde o to, co kam patří. Jednání bude zřejmě teda plánování, příprava, zahájení nebo vykonání toho útočného činu. Pokud je okolnosti, tak ty jsou specifické, zrovna právě u toho zločinu agrese. Zaznělo to tu, že musí se jednat o osobu, která je v postavení, které jí umožňuje efektivně kontrolovat nebo řídit politické nebo vojenské aktivity státu. Což se pro stíhání některých osob ukáže, asi si myslím, jako problematická věc, a ono to vlastně navazuje i na stíhání před Norimberským tribunálem. Ale nebudu předbíhat. No a následky, útočný čin, a to v konkrétních formách, přičemž další problém té definice je, že vychází z rezoluce 3314 Valného shromáždění, která ale říká, že uvádí jednotlivé příklady těch, to odbočuje od subjektivní stránky, uvádí příklady těch útočných činů, ale říká, že jsou demonstrativní, kdežto ta definice, která má být součástí římského statutu, to neříká. Někteří autoři tvrdí, že teda je demonstrativní, někteří, že ne, ale to nechám stranou. Diskuze tady jsou ohledně toho, kam patří, jestli do jednání, okolností nebo do následků porušení charty OSN a to, že je zjevné, že musí být tedy zjevné. Asi určitě to nebude jednání, spíše je otázkou, jestli to jsou okolnosti nebo následek. Možná se v tom dá, v odpovědi na tuto otázku, dá inspirovat právě znovu angloamerickým právním systémem. Já jsem se dočetl třeba jednoho příkladu, kde vlastně knowledge, tedy to, co je tady spojováno hlavně teda s okolnostmi, spíše než s těmi následky, je třeba situace, kdy majitel domu zaplatí staviteli penězmi, ne bankovním převodem. A to v situaci, kdy ví, že vlastně ten stavitel to neuvede v daňovém řízení, v daňovém přiznání. A on je vlastně tak spolupachatelem toho činu. Aspoň to tak bylo diskutováno třeba právě ve Velké Británii. A ta nelegálnost jednání vlastně někoho jiného, tedy toho stavitele, je tady považována za okolnost takového skutku, toho majitele domu. Že ten je trestně odpovědný, protože věděl, že něco jiného je nelegální a stejně v tom pokračoval. Takže dalo by se říct, že vlastně tady, pokud bude vědět, bude si vědom toho, že jeho jednání může být nelegální v rozporu s chartou OSN, tak je to teda okolnost, které by si měl být vědom. A jde tedy o okolnost. Ono to potvrzuje konec konců i potvrzuje to tedy text, který byl přijat delegacemi, respektive smluvními stranami tedy v Kampale, protože ne přímo v těch přijímaných článcích, v 8 bis, 15 bis nebo 15 ter, případně nějakých ještě dalších menších úpravách, ale v další části, což jsou znaky skutkových podstat, které jsou tedy také doplňovány.
A to je jeden ze pramenů práva pro Mezinárodní trestní soud a samozřejmě pro účely agrese tam musí být také něco uvedeno. A to, co se tam uvádí ohledně toho, zda je nebo není teda porušená charta OSN a zjevným způsobem, je ve čtyřech článcích a to vždy takovým jako stejným způsobem pro dvě věci, pro zjevnost a pro samotné porušení charty. A když se podíváte, tak se tam tedy říká, že neexistuje žádný požadavek prokázat, že pachatel právně vyhodnotil použití ozbrojené síly státem jako neslučitelné s chartou Organizace spojených národů a pak se dodává to samé pro zjevnost toho porušení. A jenom ještě, než budu pokračovat dál, tyhle články tam byly uvedeny, protože některé státy se obávaly, že by se vlastně mohl, co se subjektivní stránky týče, pachatel vyhýbat svojí trestní odpovědnosti tím, ať už by to bylo úspěšné či ne, ale mohl by to být argument, tím, že by řekl, já nejsem právník a myslel jsem si, že budu jednat správně, že budu jednat v rámci třeba humanitární intervence. A nebo nechal jsem si zpracovat posudek od právníku a tím řekl, že budu jednat v souladu s chartou OSN. A to, že to tak není, to už je jiná věc, ale vylučuje to moji subjektivní stránku. Já jsem si nebyl vědom toho, že by to bylo zjevné porušení charty OSN. A to by vlastně teda, pokud to jsou okolnosti, kterých si ten pachatel musí být vědom, tak, nebo tedy ta alternativa, ale zatím to nechám stranou, tak pokud si jich má být vědom, tak by mohl vlastně říct, ale já jsem si jich vědom nebyl, protože jsem si nechal zpracovat to právní hodnocení. Vlastně se mluví o omylu. Ten omyl by to asi nevyloučil, tu odpovědnost, ani tak. Každopádně pro uklidnění tam byly tahle ustanovení uvedena. A že nejde ani tak o jeho právní hodnocení, jako spíše o faktickou situaci, která má být nějakým způsobem objektivně zhodnocena, pak potvrzují ohledně těchto dvou náležitostí, tedy porušení charty OSN a jejího zjevného porušení. Ještě další odstavce, které říkají, že není ani tak důležité to právní hodnocení, jako spíš, že pachatel si byl vědom faktických skutečností, které zakládají, že došlo k tomu porušení charty OSN zjevným způsobem. Čili to v podstatě také použitím podobného slovníku potvrzuje, že se jedná o okolnosti spíše než následky. Co, jak jsem zmiňoval na začátku, může být problematické ohledně stíhání jednotlivých pachatelů a bylo to diskutováno právě v porovnání s stíháním před Norimberským tribunálem, budou asi otázky stíhání případných náboženských vůdců anebo tzv. Průmyslníků. Náboženští vůdci samozřejmě nespadali v potaz v Norimberku, ale ti průmyslníci ano. Mají se tím na mysli osoby, které mají tak velký vliv ekonomický ve státě, že jim třeba patří, pokud se války teda týče, že jim třeba patří továrny, které vyrábějí tanky nebo něco podobného. A tyhle osoby se bylo zkoušeno stíhat je před Mezinárodním trestním tribunálem v Norimberku, ale neuspělo to. A mám obavy, že to neuspěje ani případně, teda pokud bude aktivována ta definice v Hágu před tedy Mezinárodním trestním soudem, protože ta subjektivní stránka bude asi největší problém. Protože průmyslníci asi nebudou mít povědomí o tom, že by byli v postavení, protože to je ta okolnost, v postavení, kde by mohli efektivně vykonávat kontrolu anebo řídit politické nebo vojenské aktivity státu. Mohli by teoreticky být stíháni za jiné formy účastenství, jenomže to je vylučováno kampalským dodatkem. I ostatní formy účastenství musí mít tyhle ty okolnosti, musí být v tomhletom postavení. Takže vlastně si myslím, že ti průmyslníci odsouzení být nebudou moci. Něco jiného je ovšem otázka náboženských vůdců. Musíme si ale rozdělit tu otázku a opět problémem bude to povědomí o těch okolnostech, tedy o postavení, tom specifickém postavení. Když si představíte klasický demokratický stát, kde církev je oddělená od státu, tak samozřejmě oficiálně ta osoba, nějaký náboženský vůdce, asi nebude v postavení, kdyby mohla efektivně vykonávat kontrolu nebo řídit vojenské a ekonomické aktivity státu. Připadá to v úvahu spíše v teokracích. Jedinou alternativou, zmiňoval jsem to nedávno na jedné konferenci jako spíš vtip, kdyby náboženský vůdce v státě, který není teokracií, mohl být pravděpodobně podle té definice odsouzen, by byl tak maximálně někdo v postavení, jako měl třeba mistr Jan Hus, protože mu stačilo říct, běžte, nebo by mu bylo stačilo říct, běžte do války a lidé by to udělali.
vlastně by tak efektivně kontroloval stát. I když by neměl právní oprávnění k tomu, ale to samozřejmě takové osoby dnes asi moc neexistují. Já doufám, že jsem vám v tom neudělal moc zmatek, protože je to hodně technická otázka. Samozřejmě jsem otevřený jakékoliv diskuzi. A možná jenom na závěr, jak pan magistr Majerčík říkal, tak je to téma, které nás baví. Je to opravdu hodně zajímavá otázka. Mě také baví, jenom možná bych použil jiný termín, že mě zajímá. Já jsem jednou svým studentům řekl, když jsem mluvil o zákazu mučení, že je to něco, co mě baví. To není úplně nejvhodněji zvolený termín, takže je to zajímavé téma spíš, než že by bavilo. Takže děkuji vám za pozornost. Zatím máš z těch dvou příspěvků dojem jisté skepse nebo pochybnosti, otazníků. Doufám, že ten následující příspěvek nebo ty v tom další panelu nám řeknou, je to dobře, že máme zločin agrese a všechno to bude velmi hladce. Název dalšího příspěvku může slibovat nějaký takový přístup, jsem teda zvědavý, co se dozvíme. Abych představil Jana Lhockého, tak on je taktéž doktorandem zde v Brně na právnické fakultě a už stačil publikovat knihu na téma Mezinárodního trestního soudu i lidských práv a jejich ochrany před Organizací spojených národů. Dávám slovo. A můžu ještě dodat, že Jan Lhocký je také spolupracovníkem Centra pro lidská práva. Tak, já vám děkuji za slovo. Tak já bych také rád vlastně řekl několik slov k tomu novému zločinu agrese a vůbec k roli Mezinárodního trestního soudu ve výkonu té jurisdikce. Vlastně v mém případě je to spíše několik takových poznámek nebo postřehů. Na úvod bych rád řekl některé takové základní informace, především, že tedy od roku 2002 je Mezinárodní trestní soud nadán jurisdikcí vůči těm třem původním zločinům, těmi jsou tedy genocida, zločiny proti lidskosti a válečné zločiny, s tím, že tedy, jak bylo již řečeno, tak byla dojednána nová definice zločinu agrese a zde je vhodné říci, že jsou určitá specifika výkonu toho zločinu agrese, kdy vlastně obecně soud může vyšetřovat určité spáchání zločinu, když dá podnět jednak buď smluvní strana, nebo Rada bezpečnosti OSN, anebo žalobce z vlastní iniciativy. A vlastně pouze je třeba říci, že ohledně toho zločinu agrese, pokud dá podnět k tomu vyšetřování smluvní strana nebo žalobce, tak jsou tam specifické podmínky, vlastně tam určité zapojení Rady bezpečnosti OSN, případně přípravného úseku soudu. A tím pouze chci říci, že toto tam bylo upraveno trošku složitěji. Ale jinak bych se chtěl dostat k těm svým poznámkám. Vlastně některé z nich už tu byly zmíněny. Od kdy bude moct soud vykonávat jurisdikci vůči zločinu agrese, je zde to splnění dvou podmínek, s tím, že rozhodující je to splnění pozdější. Jednak tedy je to rok po dosažení těch 30 ratifikací. Je to vlastně stanoveno rok po jejich dosažení. To znamená, pokud bychom chtěli, aby ta jurisdikce byla rozšířena již v tom roce 2017, tak by bylo třeba dosáhnout toho počtu 30 vlastně do konce roku 2015. Vypadá to tedy, že to bude, že to je možné, že to je reálné, pokud i Česká republika přispěje. A co se týká tedy toho druhého kritéria, tam podle mého názoru tím, že vlastně v Kampale to bylo schváleno jednomyslně a nyní jsou je zapotřebí vlastně dvou třetin shromáždění smluvních stran, tak v tomto smyslu asi také můžeme být optimističtí. Co se týká té druhé poznámky, ta vlastně se vztahuje k té úzké definici s ohledem na použití termínu zjevné porušení charty OSN. O tom už zde bylo vlastně také pojednáno s tím, že ten výkon jurisdikce soudu bude možné využít pouze pokud ten akt agrese způsobí tedy to takzvané zjevné porušení, a to tedy svojí povahou, závažností i rozsahem, a vlastně nestačí pouze jeden z těch atributů, ale vlastně musí to být určitá jejich kombinace.
To je podstatné, díky tomu vlastně ta definice je tedy relativně úzká, což člověk by mohl vnímat negativně, ale vlastně kladná stránka tady této úzké definice je v tom, že právě by se do ní pravděpodobně nevešla nějaká humanitární intervence, tedy pokud by určitý stát intervenoval, řekněme, v sousedním státě na ochranu nějaké části obyvatelstva, tak by toto nebylo možné postihnout, což je pravděpodobně dobře. Ale každopádně, co se týká interpretace tady tohoto obecného pojmu zjevné porušení, tak v tomto případě bude rozhodně prostor pro judikaturu Mezinárodního trestního soudu. Tak, co se týká mé třetí poznámky, tak ta vlastně pojednává o možnostech napadení různých států s tím, že vlastně Římský statut a ten dodatek rozlišuje tři druhy států. Je to jednak smluvní strana, je to jednak nesmluvní strana a je to rovněž smluvní strana, která se ovšem opt-outovala, což je tedy ten zvláštní případ, že některý stát se může připojit k tomu novému dodatku, ale poté se vlastně opt-outovat z toho, aby ten dodatek na ten stát mohl být aplikován. A tím pádem máme vlastně tři typy těch států a těch možností napadení, tedy těch kombinací, tady máme 9. A když se na ně podíváme, tak vlastně z těch 9 variant pouze ve dvou z nich by soud byl nadán jurisdikcí k tomu, aby vlastně ten zločin agrese mohl vyšetřovat. A jsou to právě ty případy, kdy agresorem je smluvní strana. Takže v tomto, na základě tohoto je nutné opravdu si uvědomit, že ta jurisdikce vůči tomu zločinu je skutečně celku úzká. Co se ale týká mých tří dalších poznámek, tak ty jsou spíše optimistické, aby tady zaznělo také něco optimistického. Vlastně na mezinárodní konferenci v Kampale některé státy prosazovaly, aby zločin agrese nebo vyšetřování zločinu agrese mohlo být aktivováno pouze na základě žádosti Rady bezpečnosti OSN, to znamená politickým orgánem. Naštěstí teda toto neprošlo, nezískalo to dostatečnou podporu a tedy i v případě toho zločinu agrese je zachována možnost vlastně aktivace ze strany buď toho státu, smluvní strany, anebo žalobcem z vlastní iniciativy. To je určitě dobře pro nezávislost. Dále, co se týká role takzvaného přípravného úseku soudu, je třeba říci, že vlastně pokud to vyšetřování není aktivováno Radou bezpečnosti, ale je právě aktivováno tou smluvní stranou anebo žalobcem, tak ty podmínky pro výkon jsou stanoveny tak, že vlastně je dán určitý prostor Radě bezpečnosti OSN, je to konkrétně 6 měsíců, aby se vyjádřila, že byl spáchán akt agrese. Ale zase vlastně to je zapojení toho politického orgánu a ten klad je v tom, že vlastně pokud tak Rada bezpečnosti neučiní, tak může vyšetřování autorizovat takzvaný přípravný úsek soudu, což je vlastně 6 soudců a díky tomu tedy to rozhodování vlastně není ponecháno tomu politickému, čistě politickému orgánu, ale závisí na tom orgánu nezávislém, na tom přípravném úseku soudu, což je také pozitivní. A další poznámka se týká nemožnosti Rady bezpečnosti řízení zastavit. Vlastně na mezinárodní konferenci v Kampale opět některé státy prosazovaly, aby Rada bezpečnosti mohla mít takové jakoby červené tlačítko, kterým by mohla některé vyšetřování zločinu agrese jednou provždy zastavit. A toto se rovněž nepodařilo prosadit, to vlastně by představovalo určitou, řekl bych asi, akt udělení milosti v mezinárodním právu, ale to se tedy nepodařilo a pouze pokud by do nějakého již existujícího vyšetřování Rada bezpečnosti chtěla nějakým způsobem zasáhnout, tak vlastně by mohla využít již současný článek 16 Římského statutu, který může určité vyšetřování o 12 měsíců pozdržet, odsunout, odložit, ale nemůže ho tedy jednou provždy zastavit. Takže to jsou určité kladné poznámky. Dále bych chtěl zmínit takzvanou dvojkolejnost jurisdikce, o tom už zde bylo také pojednáváno,
s tím, že vlastně podle toho původního římského statutu tedy má soud jurisdikci, pokud ten konkrétní zločin byl spáchán buď na území smluvní strany, anebo občanem smluvní strany, s tím, že to vlastně z toho vlastně vyplývá, že je tedy možné vyšetřovat určitý čin spáchaný na území smluvní strany, ale který spáchal občan strany nesmluvní. To byl vlastně ten důvod, proč USA byly v podstatné opozici vůči Mezinárodnímu trestnímu soudu již od počátku, protože měli obavu o své jednotky rozmístěné v zahraničí. Ale vlastně tento výkon jurisdikce už nelze tedy používat pro ten nový zločin agrese. Tam už to neumožňuje a vlastně na občana nesmluvní strany nebude možné tedy aplikovat jurisdikci vůči zločinu agrese vůbec. Tak, co se týká mé osmé poznámky, tak vlastně v případě aktivace vyšetřování Radou bezpečnosti OSN bude jurisdikce soudu aplikovatelná i na nesmluvní strany. To považuji za velmi důležité, protože myslím si, že toto je právě způsob, jakým by reálně i ta jurisdikce mohla být využívána. A vlastně pokud se tedy aktu agrese dopustí nesmluvní strana, tak Rada bezpečnosti, pokud bude mít tu vůli, tak vlastně může požádat soud o zahájení vyšetřování toho zločinu agrese. A v tomto případě tedy bude možné jurisdikci soudu aplikovat i na tu nesmluvní stranu. A tím pádem vlastně lze předpokládat, že v těch situacích, kdy Rada bezpečnosti nebude mít, nebo stálí členové Rady bezpečnosti nebudou mít nějaké parciální politické různé zájmy, tak vlastně by bylo možné aplikovat tu jurisdikci soudu vůči zločinu agrese jakoby bez teritoriálního omezení. Což si myslím, že je určitě kladem. A co se týká pak mé poslední poznámky, ta může být také, bych řekl, asi optimistická. Je to taková má oblíbená úvaha o tom, jestli vlastně zahrnutí zločinu agrese do jurisdikce soudu by mohl mít určitou preventivní funkci, tedy vlastně pokud, nebo jestli může skutečnost, že soud bude nadán jurisdikci vůči zločinu agrese, mít za následek nějaké, řekněme, zdrženlivější chování určitých vůdců. No a já si dovolím říci, že za určitých okolností podle mého názoru ano, protože když si představíme vlastně vrchní velitele ozbrojených sil, řekněme například hlavy států, tak často to bývají, řekněme, racionálně uvažující jedinci, kteří mívají k dispozici různé poradce na mezinárodní právo. Vlastně pokud by v budoucnu po té aktivaci takový jedinec chtěl tedy zahájit nějaký útok, tak musí racionálně vzít v potaz, že by mohl být v budoucnu vyšetřován Mezinárodním trestním soudem. Takže pokud by tato funkce tam aspoň částečně byla, tak by to určitě bylo velkým kladem přijetí toho nového dodatku. Takže to by bylo nyní z mé strany vše a děkuji za pozornost. Děkuji za poslední příspěvek a rovnou bych volně přešel do té diskuzní části a využil bych právo moderátora na položení první otázky. Volně navážu na to, čím končil ten příspěvek, a to je otázka toho odstrašení. Úkolem mezinárodních tribunálů není jenom vyvození zodpovědnosti a postavení někoho před spravedlnost a do vězení, ale je to také ta odstrašující funkce, odstrašení toho budoucího páchání. To najdeme i v preambulích těch tribunálů. A chtěl bych se v té souvislosti zeptat pana doktora Fremra. On se pohyboval v Africe, v Tanzánii, ale i ve Rwandě 15 let poté, co už fungoval ten Mezinárodní trestní tribunál pro Rwandu. Měl jste, prosím vás, dojem, že ta společnost pod vlivem práce tribunálu prochází nějakou proměnou a že by mohl mít ten tribunál i vliv na to odstrašování? A nebo co si obecně myslíte o možnosti odstrašit ty pachatele agrese? Děkuji. Omlouvám se. Dvě krátké poznámky na tuhletu velice zajímavou otázku. První, já si myslím, že to byla jedna z velice silných motivací, proč jsem byl vlastně rád,
že můžu participovat v tom někdy lezli velice těžkém a neveselém úkolu posuzovat a genocidu ve Rwandě, ale pořád jsem doufal, že jedním teda z efektu toho bude, že, a to bylo vlastně přijeto i v preambuli Rwandského tribunálu, že to přispěje k usmíření. Ale přiznám si, že jsem odjížděl s poněkud smíšenými pocity, protože a sám jsem z začátku čerpal z různé literatury, měl jsem, a ta literatura často měla teda tendenci ten konflikt ve Rwandě interpretovat jako, byly tam dvě etnika, asi víte, Hutuové a Tutsiové. Hutus, bad guys, ti špatní, Tutsiové, good guys, ti hodní. Čím víc jsem se jaksi prokousával důkazů toho tribunálu, zjišťoval jsem, že to tak úplně černobílé nebylo a že zejména ta tucijská a osvobozenecká armáda, který patřil plný dík za to, že nakonec to genocidu, když my zbytek světa jsme váhali, že ji ukončila, tak sami někteří členové se ovšem dopouštěli činů, které by také spadaly pod mandát Rwandského tribunálu. Ten byl vymezen pouze tak, všechny činy uvedené v jeho tedy statutu od 1. ledna do konce roku 1994 má soud soudit, nebo řečeno, že teda přímo ty akty páchané Hutuji, ale protože tam bylo podezření pro vypálení nějaké vesnice, hromadné znásilnění vojáky té osvobozenecké armády, tak se tam nabízela otázka, zda i ti by neměli být pohráni před Rwandský tribunál. Tohle otázku poprvé otevřela prokurátorka Carla Del Ponte a nakonec, podle mého názoru, musím to komentovat velice opatrně, její funkce byla rozdělena, stala se prokurátorkou pouze pro jugoslávský tribunál, ke Rwandskému nastoupil jediný prokurátor, který už byl mnohem smířlivější k tomuto institutu. My jsme se opakovaně ptali, jak vypadá vyšetřování příslušníků osvobozenecké armády, vždycky říkala, že teda šetření probíhá a probíhala tak dlouho, až skončila činnost Rwandského tribunálu. A já jsem vždycky cítil, že tomu smíření právě brání to, že ti svědci, kteří tam defilovali, že ty Hutové říkali ano, my jsme se dopustili strašných věcí, ale oni taky nebyli čistí. A to, že tam vlastně žádný Tutsi nestanul před Rwandským tribunálem, si myslím, že je špatně a proto si myslím, že to usmíření pořád má v sobě něco, co vede k určitému napětí, které domnívám se do dneška přežívá v té společnosti. A druhá poznámka, co mě taky velice jako soudce zklamalo, domníval jsem se, každý den u soudu byl velice podrobně reportován v okolních médiích, novinách, rozhlase, v Keni o tom psali, v Tanzánii, v Rwandě, v Ugandě, velice skutečně každý detail z každého svědectví, ty lidé to sledovali a proto jsem si říkal, že proboha, když tak podrobně projednáváme tyhle zločiny, že už to nebude opakovat. Co se nestalo? V roce, na přelomu roku 2007-2008, povolební násilí v Keni a jednou z nejstrašnějších částí té genocidy bylo, že Tutsiové, kteří se vlastně snažili ukrýt před tím hrozícím masakrem, se většinou ukrývali na místech, která jsou pro Rwanděny skutečně tabu, a to jsou třeba kostely. 95% lidí tam skutečně aktivně věřících, čili domnívali se, skrýli se v kostele, že tam jsou alespoň bezpečí. Nestalo se tak a bylo tam několik případů, kdy ty útočníci vypálili ty kostely, kdy usmrtili ty oběti přímo na půdě kostela. Je tam případy, kdy dokonce kněží jeden pomáhal realizovat ten vnik do toho svého vlastního kostela, kde se mu skrývali Tutsiové. A tento děsivý modus operandi úplně přesně zopakovali pachatelé, kteří se dopustili násilí v Keni. Což mě poněkud teda zvyklalo v tom, do jaké míry to mělo odstrašující efekt. Já se omlouvám, že tady furt působím tak pesimisticky. Děkuji za podrobnou odpověď a nyní dávám možnost publiku, aby se ptalo. Zde je mikrofon, tak se prosím hlaste. Ano, vidím tam Jan Kratochvíl. Děkuji. Tak já se tedy zeptám v kontextu vlastně toho, jak tady byla debatována ta otázka, co to je zjevné porušení charty OSN. Tak já jsem měl tu možnost zúčastnit se několika jednání toho pracovní skupiny, která debatovala o té definici zločinu agrese v rámci shromáždění smluvních stran ICC. A vlastně tahle otázka tam byla často nadnesena, na co to vlastně míří a vlastně to vyjádření těch smluvních stran, které to debatovalo, bylo vždycky
že oni chtějí tím právě vyloučit ty použití síly, které jsou v té šedé zóně. Typickým příkladem vždycky uváděli tu humanitární intervenci. Takže v zásadě tohle, co to je zdokumentováno, je to součástí nějakého travo preparatoa a já bych se chtěl jenom zeptat, ta moje otázka vždycky byla, když jsem takové ujištění slyšel, je, jestli tomu lze věřit, protože samozřejmě travo nebo odkaz na travo preparatoa není nějakým závazným výkladovým pravidlem mezinárodním právu, je to jenom pomocné pravidlo. Tak mě bych se jenom chtěl zeptat spíš takovou asi obecnou otázku, aby to nebylo příliš konkrétní, asi pana doktora Fremna, jestli jak moc ten mezinárodní trestní soud dá na to travo preparatoa, jestli to používá při své práci, nebo jestli příliš ne, protože samozřejmě ta praxe u mezinárodních soudů je jiná. Já třeba znám Evropský soud pro lidská práva, ten tohoto příliš nezajímá, co je travo preparatoa, i když je pravda zase říci, že tam toho moc není. Nevím, jestli bych si dovolil říct, že nás to příliš nezajímá, ale je to teda velice podobné, protože já se přiznám, že já si myslím, že důvodové zprávy k zákonům ve vnitrostátním právu velice často používáme jako silný argument, úmysl zákonodárce. Ale, a tady pořád čekám právě na vystoupení pana doktora Válka, já jsem nabyl z literatury dojmu, že ta konference, že to byl obrovský souboj prostě tedy stran, které se pokoušely prosadit tam ten zájem, že to často bylo skutečně vyjednávání, do poslední chvíle velká časová tíseň. A odvážím si, že to bylo i trošičku chaotické. Navíc zase, ano, byli tam právní experti, ale velké slovo tam měli diplomaté. A proto se přiznám, že převážně aspoň já a kolegové, kteří jsme převážně, teda, tam mezi soudci pozor, jsou také bývalí diplomaté mezi současnými soudci, takže mně se to, přiznám se, tak úplně nelíbí, mají tendenci i jako soudci uvažovat jako diplomaté. Já se snažím právě uvažovat co nejméně diplomaticky. Ale taky to není, asi možná u tohoto tělesa správně. Ale právě protože ty připravené práce a ty dokumenty mi připadaly někdy skutečně chaotické a najít tam skutečně nějaký jednotící a vůdčí úmysl mi připadá velice složité, tak říkám na rovinu, že spíše jsme naopak docházeli k tomu, že jsme ve svém rozhodnutí říkali, ano, my víme, že v tomto dokumentu je toto, ale my se o to odchylujeme proto a proto a proto. Takže jsme spíše hledali argumenty, aby jsme se od toho mohli odchýlit. Nějaký další dotaz, prosím? Tak já možno využijem toho, že mám mikrofon. A v nadväznosti na to, čo ste práve povedali, sudca Fremre, by som sa chcela spýtať možno trochu provokatívnu otázku v súvislosti s kenským prípadom. Sa hovorí, že súd trošku zvolil diplomatické jednanie s obžalovanými a začal ustupovať vzhľadom na to, že sa niektoré africké štáty snažili o hromadné vystúpenie z rímskeho štatútu. Je to iba, sú to dohady médií a tak ďalej, ale boli tam nejaké politické tlaky, môžete sa k tomu akýmkoľvek spôsobom vyjadriť, alebo skutočne súd sa rozhodol, že trošku povolí stíhaní kenského prípadu. Ďakujem. Jakou odpověď ode mě očekáváte? Že? Ne, je fakt, že tady zase, já jsem si vždycky liboval, že zejména po roce 89 v trestní justici jsem nikdy nepocítil žádné politické tlaky. Tady ty politické tlaky jednak jsou, ale ne, že jsou, ta Africká unie skutečně zkoušela vyvinout velice velký tlak, zejména rozhodování našeho senátu. Já se domnívám, že jsme mu nepodlehli, i když se přiznám, že jsme hledali řešení, které by stále se drželo statutu a možná trošku to napětí tedy zmírnilo. Kdo nezná ten příběh, ten pikantní v tom, že teda pan Moreno Ocampo zažaloval původně šest keňských pachatelů, kteří se měli podílet na organizování a páchání toho povolebního násilí a dva z nich vsadili na tu kartu, že asi se do určité míry chtěli vyhnout tomu stíhání a až byli původně volební rivalové, tak pak společně kandidovali s tím, zvolte nás, pomůžete tomu, aby jsme nebyli stíháni soudem. Na to teda africký keňský volič pozitivně zareagoval a jednoho z nich se stal prezident, druhého viceprezident, což totálně změnilo jejich situaci. Jednak dostali naplno pod kontrolu teda situaci v Keni, včetně svědků, hromadně se nám tam odhlásili svědci, hromadně nám zmizeli někteří svědci.
ale co je hlavně, odvolávali se na obyčejové, k obyčejové mezinárodní právo s tím, že sitting head of the state, to znamená úřadující, nemá být trestně stíhán a pokouší to vlastně, dneska se to ještě pokouší vlastně vpravit do norem ICC, takže já si nemyslím, že bychom tomu podlehli, ale je prostě je pravdou, že někteří, a dokonce bych řekl, i někteří kolegové mají tendenci tomu podléhat. My jsme nedávno řešili otázku, zda bylo něco takového, jako bych to nazval veřejným zasedáním, nebylo to přímo teda hlavní líčení, nejednalo se o důkazy, ale domníval jsem se, že by tam pan Kenyatta, dnešní prezident, měl být přítomen. Někteří mý kolegové byli zdrženliví, říkali, jako, ale není to jako hloupé pana prezidenta sem tahat. Dokonce tam byl názor a paní kolegyně o tom udělala na to téma, teda udělala dizentopínen, že by stačilo, aby to sledoval prostřednictvím videokonference. Já jsem si říkal, no ale není to urážka těch obětí, když teda my tady voláme obžalovaného, a on to bude teda z pohodlí své sedací soupravy s doutníkem v ústech sledovat ve svém teda přepichovém. Tak jsem nakonec naštěstí teda přesvědčil toho druhého kolegu, to bylo teda proto, že jsme ho předvolali a pan teda prezident přijel a my jsme vlastně zdůrazňovali, že ani ve zlém, ani v dobrém, že před námi není ve své kompetenci jako prezident, ale že před námi ještě v tuto chvíli stále jako obžalovaný. Já myslím si, že to mělo, dokonce byly takové hlasy, že vlastně nepřijede a že vyvolá další konflikt, ale nakonec se ukázalo, že ten ICC přes veškeré výhrady respektuje, přijel, dostavil se a myslím, že to spíše kreditu ICC pomohlo. Ale říkám narovnou za sebe, že bych nějakému diplomatickému jinému tlaku podlehla, já ne, ale není to snadné, protože na našem webu vždycky interním okamžitě ten den vychází přehled tisku. Já to raději nečtu, ale je fakt, že africký tisk, ten nás teda nešetří, takže třeba v 10 hodin rozhodneme, nebo i weby africké, v 10 hodin něco rozhodneme a ve dvě už píší, zejména teda keňské weby, jakou prostě hrůzu právní jsme zase spáchali. Že? Nějaký další dotaz, prosím? Ano, Kateřina. Děkuju. A děkuju všem za příspěvky. Já bych s dovolením měla dva, jestli mohu, na pana doktora Fremra. A jeden se týká Rady bezpečnosti, respektive bylo zmíněno opakovaně vztah Rady bezpečnosti a Mezinárodního trestního soudu, tak já nevím, jestli můžete a chcete k tomu vyjádřit svůj názor. Jestli sdílíte názor, který vyslovil tedy zesnulý Antonio Cassese, jako zase předseda Mezinárodního trestního tribunálu pro bývalou Jugoslávii, který se vyjádřil v tom směru, že v kontextu zločinu agrese, tedy myslím, že Rada bezpečnosti jako primárně politický orgán, její rozhodnutí podle něj nemají mít přímý právní dopad na činnost soudu a že tím pádem soud, tedy Mezinárodní trestní soud, případně může rozhodnutí Rady bezpečnosti o tom, zda došlo k agresi, pokud by rozhodovala ze strany státu, být případně bráno v potaz, třeba jako jeden z důkazů v rámci rozhodování o individuální trestní odpovědnosti jako v rámci zločinu agrese, ale že to je asi tak celé, tak jestli... No a samozřejmě tu debatu jistě stěžuje a právě politizuje asi ta otázka prolínání režimu odpovědnosti státu versus tedy individuální trestní odpovědnost jednotlivce. A když jsme u té politizace, tak ta druhá otázka, jestli zase to vnímáte obdobně třeba, jak se vyjádřil Richard Goldstone, který byl prvním žalobcem tribunálu pro bývalou Jugoslávii, který zase v kontextu zločinu agrese uvedl, že pro něj by to byl problém, kdyby se to stíhalo Mezinárodním trestním soudem, protože vyšetřování a stíhání rozhodnutí jít do války, on řekl přímo to go to war, je jaksi hluboce politické rozhodnutí a že mu dalo dost času vůbec přesvědčit třeba srbskou veřejnost, že ten tribunál pro bývalou Jugoslávii není jaksi výsledkem nějakého politicky motivovaného spolčení proti Srbsku a že tím pádem jako to nepovažuje za tady vhodný nápad, pokud by k tomu došlo před Mezinárodním trestním soudem. Tak já sice to jako chápu, ty obavy, na druhou stranu přece ale to není jako zase nic tak nového u těch zločinů podle mezinárodního práva, obecně jako nezbytně ten politický aspekt nebo prvek tam vždycky bude i u toho útoku proti civilního obyvatelstvu v rámci zločinu proti lidskosti, přece taky, že je to může být vnímáno jako jednání
v souladu s politickou linií státu a podobně. Jako já chápu, že u té agrese je to samozřejmě akcentováno více, ale jestli jako, to vnímáte jako zásadní problém, to nebezpečí politizace. Děkuju. Já odpovím stručně a taky bych rád dal slovo kolegům, že vlastně oni oba se taky tím tématem zajímali, taky vlastně Radu bezpečnosti zmiňovali. Já se přiznám, že měl jsem s tím problémy při své kampani, když jsme se setkávali s dalšími diplomaty, tak já jsem tam z začátku přicházel s takovou verzí, že by role Rady bezpečnosti měla být oslabená. A to mě naši čeští diplomaté, tak jako jim říkali, pane doktore, možná tohle téma teda si nechte pro sebe, protože prostě Rada bezpečnosti má postavení, které má, budovala si ho tedy celá léta a mně se to prostě moc nelíbí, já to přiznávám, ale tady prostě politizace té činnosti soudu je něco, s tím se prostě počítá, není to ani nějaké skrývané, je to tak. Co mě na tom vadí, je to se trošku týká, to jste říkala vy, že dobře, jsou to některé politické otázky, tady říkáme humanitární intervence, no ale já si dokážu představit, že některé státy budou jako humanitární intervenci a slyšíme to teďka v poslední době, nebudu radši konkrétní, protože bych se to mohl stát na můj stůl. Často, že prostě se chrání nějaká menšina, něco takového, může to být naprostá záminka. V roce 68 taky se chránila tady menšina, že jo, nebo menšina. Byl to důvod taky k agresi. Ale vadí mi na tom jedna věc. Dobře, jsou to, přiznám, že je možná sporné, aby tyto otázky ryze politické řešili soudci, kteří by měli být, já si myslím, že soudci by měli být spíše apolitický. Tady to asi nejde. Ale co mi na tom vadí nejvíc, že Rada bezpečnosti, a tady malinko bych se odvážel lehce nesouhlasit s panem kolegou, který říkal, že věří, že ta Rada bezpečnosti je tam i ty agresory, kteří nebudou členskými státy, dostane. Já se právě bojím, že ne. Protože když se podíváte, oni nerozhodují v tom, že by řešili, jestli tohle je humanitární intervence, oni někdy rozhodují naprosto pragmaticky. Tohle je náš spojenec. Oni to většinou teda zdůvodní, aspoň nějak eufemisticky. Ať si dělá, co si dělá, na toho my si nenecháme sahnout. Už jsem tady mluvil o té Sýrii. Máte dojem, že teda problém Sýrie je jiný než problém Libie? Já si myslím, že ne. Ještě malinký příklad na závěr, než dám slovo kolegům. Když se podíváte, prokurátorka mimo těch případů, které zahájila, to jsou případy, a Afričané si podle mě oprávně stěžují, jenom případy africké. Proč? Kdy skutečně za žádným z těch žalovaných států, pokud teda sami tu věc nepředložili, nestál nikdo, kdo by nad nimi držel ochrannou ruku. Ale prokurátorka vede šetření v Gruzii, kde se vznáší riziko žaloby třeba proti Rusku. Vznáší vede šetření v Afghánistánu, riziko pro Američany. Vede šetření v Palestině, riziko pro Izrael, zase s podporou USA, ale vede šetření a soudce pochopitelně v žádném případě nemůže diktovat prokurátorovi, jakou obžalobu a na koho má podat, nemůže ho nějakým způsobem k tomu nutit. Ale tam se slušně nabízí vysvětlení, že tam chybí jakási, což se může stát i vnitrostátně, politická vůle na tom, aby tyto kauzy skončily před naším soudem. A pokud tahle kritéria hrají jakousi roli už u prokurátora, tak pak by hrály roli u ryze politického orgánu, jako je Rada bezpečnosti. Ale říkám, rád předám slovo i kolegům, tak na to mají určitě svůj názor. Tak já bych možná jenom k té roli Rady bezpečnosti OSN. Tam vlastně byl pravděpodobně ten důvod, proč tam ta role je. Musíme rozlišovat, že vlastně Mezinárodní trestní soud má dosahovat určité mezinárodní trestní spravedlnosti. Vlastně rolí Rady bezpečnosti je zabezpečovat mezinárodní mír a bezpečnost, takže asi proto tam je například v Římském statutu ten článek 16, že Rada bezpečnosti může nějaké řízení na 12 měsíců pozastavit. Myslím si, že to bývá zdůvodňováno tím, že vlastně kdyby například v nějakém regionu hrozilo, že to vyšetřování by například ohrozilo probíhající mírový proces, něco v tomto smyslu, takže v takovém případě vlastně by to mohla využít. Je ale třeba říci, že vlastně ona to zatím nevyužila, takže snad se to nechystá používat nějak extenzivně, ale jinak s vámi souhlasím v tom, že často ty pohnutky bývají velmi, velmi založené pouze na tom, teda s kým stálí členové jsou nebo nejsou spojenci, takže nějaké velmi objektivní jednání v tomto smyslu ze strany Rady bezpečnosti bych také neočekával.
Já doufám, že to nebude dělat zase to pískání taky. Já bych možná řekl jenom kratěnkou poznámku. Ona se samozřejmě, třeba co se týče speciálně, kde se snaží ta přijatá rezoluce trochu bránit té politizaci, ale to je právní argument, který pochopitelně potom třeba nemusí tak hrát roli ve faktických situacích. V těch článcích 15 bis a 15 říká, že posouzení, a to víte líp než já, že posouzení útočného činu orgánem mimo soud nebude pro ten soud rozhodující, což to je samozřejmě fajn, je dobře, že to tam je, pochopitelně, ale potom hrají roli asi ty skutečné třeba případně, nevím, já do toho tak hluboce nevidím, ale politické tlaky případně nějaké jednoduše, jak třeba říkal pan doktor, že se některé věci třeba tak dlouho vyšetřují, až skončí mandát toho soudu. Ono je toho problém v tom, že mezinárodní trestní justice, na ní se nedá dívat tak, jako na vnitrostátní justici očima člověka žijícího v demokratickém právním státě, protože my jsme jednoduše zvyklí na to, že máme soudy, které prostě všechno pokryjí. Pokud dojde k nějakému negativnímu jednání, které je možné označit za trestný čin, tak bude stíháno, pokud to není teda skrytá kriminalita. Ale ta mezinárodní trestní justice vychází jednoduše, a teď to říkám spíš proto, že třeba někdy lidé tohleto jaksi nedohlédnou, když se snažím tyhle ty věci vysvětlit, tak ty zločiny podle mezinárodního práva jsou, co si budeme vykládat, stíhány, protože to ty státy chtějí, aby byly stíhány. A když to nechtějí stíhat, no tak tomu prostě můžou zabránit. To je bohužel problém nejenom teda zločinů podle mezinárodního práva, ale vůbec celého mezinárodního práva, pak mají vliv právě ty věci, jako někdo je náš spojenec, tak ho v vozovkách podržíme, ostatní ne. A to je možná taky mechanismus, který někdy trošku jako dehonestuje mezinárodní právo jako takové, že bývá vnímáno jako europocentrické a vlastně nějaké implementování našich hodnot na ostatní státy, protože většinou ty spojenci jsou mezi třeba jako evropsko-americkým prostorem spíš než v té Africe, kde jsou třeba ty situace před mezinárodním trestním soudem nejčastější. To je jenom taková malá poznámka. Děkuju. Já to ještě kratince doplním, naprosto s kolegy souhlasím, ale myslím, že Nietzsche říkal, že při dosažení cíle je třeba některé otázky si nepokládat. Já bohužel tuhle tu filozofii nezdílím a já bych byl prostě rád, aby ten ICC nebudil nějaké rozporuplné reakce. A třeba jedna z věcí, která se mu vytýká, je takzvaná selektivní spravedlnost. Tady ano, tady ne. A já jsem asi naivní, starý už a idealista, ale skutečně vždycky jsem ctil, že ať před mnou stále i tady vnitrostátní soudní síni, nečinil jsem rozdíl, jestli to byl někdo, kdo byl vysoce postavený, jestli to byl nějaký bezdomovec. Všechny jsem teda, všemi jsem zacházel stejně důstojně, ale stejně přísně, ale tady se zjevně ty rozdíly dělají. A ještě k tomu říkal pan kolega o tom článku 16, ano, tam je možnost zastavit vstup bez jakéhokoliv zdůvodnění do trestního řízení politickým orgánem. A jedna z praktických návrhů, jak využít, byly ty keňské případy, k tomu zatím ta rada bezprostředně nepřistoupila. A další návrh, aby se aplikoval ten článek 16, asi možná to jmenoval, něco řekne, Kony, to je rebel z Ugandy, jehož věc tam vlastně sama předložila Uganda, skrývá se teda někde v Buši a teďka přišel s tím, že dobře, já se vzdám, moje vojska teda přestanou bojovat, ale podmínkou je, že vy teda stáhnete buď to obžalobu, a nebo teda, že Rada bezpečnosti dosáhnete toho, že ona teda podle toho článku 16 to řízení zastaví. To je ten věčný problém peace versus justice, jestli teda mír nebo spravedlnost. Diplomaté preferují ten mír. Já osobně už jsem setkal s názorem a je mi bližší, že on ten mír za každou cenu vlastně je určitá nespravedlnost. Vlastně vede k tomu, že ty oběti, kteří tohle vidí jako určitý politický handl, stejně pocítí určitou hořkost a to je možná případ té Rwandy a vždycky ta pak zůstává určité napětí a je hrozba, že ty oběti, když nebudou spokojeni s tímhletím výsledkem, takže pak tu spravedlnost vemou do vlastních rukou. Před pauzou, ano, prosím. Poprosím o mikrofon. Tak já bych měl dotaz ohledně toho požadavku zjevného porušení charty OSN povahu závažností a rozsahem. A jestli to jde nějak kvantifikovat, respektive učit nějakou míru, jestli by třeba, kdyby Velká Británie zasáhla na území Irska proti jednotkám Irán několika útočnými týmy vojensky, jestli je to už porušení, nebo jak velké by musela být ten zásah, ten rozsah té akce proti nějaké skupině, aby to právě spadalo po to zjevné
závažné zjevné porušení charty OSN. Tak všechno. A koho mířil dotaz, prosím? Na to, kde se mluvíme. Takový příklad. Já si myslím, že když si vezmeme nějakou historii nějakých 20-25 let zpátky, tak kdybych jmenoval asi napadení Kuvajtu Irákem v roce 91, tak to si myslím, že by byl tak asi takový ukázkový případ, kdyby to mohlo splňovat to zjevné porušení charty OSN. To je taková krátká poznámka. Já budu vlastně velice opatrný, abych se nebyl nějak konkrétní, ale taky jsem se na tu otázku přesně jako jsem si ji položil taky a teď jsem se pokoušel nalézat nějaké příklady, třeba počet vojáků, kteří by v té věci intervenovali. Právě jak tady říká kolega, kdyby teda asi 50 vojáků intervenovalo do Kuvajtu, to bych ještě asi nepovažoval za zjevné porušení. A dokážu si představit, kdyby 50 vojáků vniklo do nějakého ministátečku, že už by to skutečně možná tímhletím mohlo zavánět, protože by teda stačilo to plně teda k ovládnutí toho státu, naprosté změně toho státního zřízení, nějaký pokojní ostravané někde, a třeba St. Kitts and Nevis, to má asi 40 tisíc obyvatel, takže věřím, že 50 je málo, ale že by skutečně intervence 500 vojáků už tam mohla docílit třeba opravdu naprosté okupace té země, takže by se to asi vždycky mělo brát adekvátně, ale bude to zase tohle skutečně hříčka konkrétních faktů, takže dopředu stanovit nějaká kritéria, bude to zase o precedentech, tam je trošku problém všeobecně, a teď už to taky zaznělo, jeden z kolegů to říkal, že ačkoliv, když se podíváte na předpisy ICC, jaké máte před sebou, tak tam došlo k určitému posunu, který já jsem kvitoval, jsem se taky na tu kampaň připravoval, že oproti rwandskému a jugoslávskému je tam trošku příklon k tomu našemu kontinentálnímu systému. Já jsem říkal, to je výborně, tam jsou některé věci, ale když se pak podíváte na judikaturu, tak ona to vrací, ne, že to vrací mnohem zpátky, takže jestliže poměr common law a civil law v rwandského tribunále v jeho předpisech byl 80:20 pro common law, tady to je možná 70:30 pro common law, že to je lepší z hlediska kontinentálního soudce, ale praxe je 90:10 ve prospěch common law, protože tam dominují common law právníci, první vlastně case Lubanga soudil mimochodem vynikající anglický soudce Fulford, ale já to řeknu ošklivě, zaplemenil nám tu naší judikaturu, on má ty judikaty často teda velice dobrý, ale myslím si, že někdy se mi zase, ale už se dneska z ní hodně jako vychází, jo. Takže bohužel ta snaha, a o tom zase svědčily ta jednání, tam byla velice výrazná francouzská intervence, pokud jde o to, aby se tam dostaly nějaké evropské prvky. Jeden klasický příklad v procesním právu, je tam nádherná věc, možnost, aby soud kladl jako první otázky svědkovi. Toto ustanovení ještě do dneška nebylo využito. Protože common law systém typicky, že obhajoba si přivede své svědky, sama si je vyslýchá, pak je má šanci obhajoba v případě tom v úvodu řízení a pak teprve většinou dochází prostor pro soudce, aby se na závěr opatrně doplňkově, nedej bože, aby něco neobjasnili. To by bylo riziko, že budou jaksi žalováni, že jsou bias, že jsou podjatí, že pomáhají některé ze stran. Já jsem se strašně těšil, a teďka tu možná, že to bude historický okamžik. Já ve dvou věcech vlastně jsem člen Senátu, teďka v třetí věci už jsem předseda Senátu, má vypuknout v červnu 2015, tak jsme se bavili zase ten, že konečně řekneme to tak, ne, tady nám dejte záznam té výpovědi a my začneme ten výslech sami. A to bude úplný šok. Bude to možná poprvé v historii ICC po 12 letech jeho existenci, kdy konečně toto mrtvé ustanovení, které mi připadá perfektní, dojde na plnění. No, a nikdo to neříkejte, že to má být překvapení. Teda. Já bych si ještě dovolil doplnit, vím, že teda kvůli moderátorovi nikdo nechodí na konferenci, ale jenom krátké poznámky. Kde je ta hranice? Kolik musí být mrtvol na to, aby teda ICC začal jednat? Před tímto rozhodováním stojí už nyní prokurátorka, která u každého případu ta sama může zahájit jednání nebo předložit případ soudcům a musí to vždycky posuzovat, těch podání tam chodí tisíce, kde kdokoliv veřejnost tvrdí, že dochází k porušování. A ona musí vážit teda, co už překročilo tu hranici. A už se nad tím zabývala v případě námitek ohledně postupu v Iráku,
A to Velké Británie jako už smluvní strany Římského statutu, to byl ještě prokurátor. A tento odmítl právě z toho důvodu, že řekl, ano, mohlo tam docházet k nějakým pochybením, ale nenabyli té kvality, že by to už byl zločin podle mezinárodního práva. K něčemu podobnému docházelo už u jugoslávského tribunálu, kde opět prokurátorka vážila, jestli stíhat země na to, které bombardovali Kosovo. A opět řekla, mohlo dojít k nějakým porušením, ale nenaplňuje to teda tu závažnost zločinu podle mezinárodního práva. Je to ale trochu alchymie a aby se odkrylo to rozhodování, aby se trošku transparentnilo, tak prokurátora, nevím, jestli to byl ten předchozí nebo ustávající prokurátorka, tak napsala jakýsi policy paper, kde vysvětlovala čím vším, jaké stádia a co všechno ten algoritmus, jak uvažuje a vyhodnocuje, co už je teda ten zločin podle mezinárodního práva a co ne. Čili na toto můžu odkázat, tady už se posuzuje, jestli je to kvalitativní, kvantitativní rozměr. Tak ještě nějaký dotaz, poslední dotaz před pauzou. Už jsme přetáhli, čili pokud někdo má dotazy, můžeme buď během pauzy, anebo po dalším panelu. Další panel, rád bych udělal malý oslý můstek. Dokážeme vám, že mezinárodní trestní právo není jenom otázka mužská, ale moderátorka, předám žezlo moderátorce Kateřině Uhlířové, aby bylo trošku to genderově vybalancované. Dobrý večer ještě jednou všem. Děkujeme, že jste s námi setrvali i v druhé části. A já tedy ještě než předám slovo našim váženým a milým hostům, tak bych jen ráda zmínila to, co možná nebylo úplně zatím zdůrazněno, a sice, že ta iniciativa zorganizovat konferenci na téma zločinu agrese byla iniciována kolegyní Lindou Janku a Lubomírem Majarčíkem, a já myslím, že to byl velmi dobrý nápad. To téma považuji za velmi důležité, i když mnohým může připadat jako poměrně exotické, a proč vlastně bychom se tím vůbec měli zabývat. Máme témata přece důležitější, praktičtější, máme jiné své problémy, že v České republice, a podobné komentáře, ale já myslím, že my, jak jsme se zde sešli, tak zájem o vnímání, že vnímáme realitu dnešního světa a jeho propojenost, a alespoň teda věřím, že jste zde ze zájmu, nikoli z donucení. Takže ono jistě to je otázka i širší, že jo, zájmu o to téma, záleží taky, jak se každý člověk, k čemu se vztahuje, jestli se primárně považuje za občana České republiky, a tudíž ho moc nezajímá třeba nebo nedojímá, co se děje za hranicemi našeho státu, nebo jestli se cítí být i občanem Evropské unie nebo světoobčanem. Ale abych tady takhle dál už jako nerozjímala, tak já bych předala slovo našim hostům, kteří se budou věnovat tématu konkrétněji a detailněji. A nejprve tady jen úvodem, abych představila oba z nich, tak po mé levici doktor Petr Válek, který je ředitelem mezinárodně právního odboru na Ministerstvu zahraničních věcí, předtím působil na našem zastupitelském úřadu v Bagdádu, také na misi OSN v Kosovu a misi České republiky při OSN v New Yorku. A také po mé levici o něco dále doktor Ondřej Sváček, kolega a odborný asistent z Právnické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Takže máme zde některé, kteří k nám přijeli až z Hágu a už zase odjeli, a někteří k nám přijeli až z Prahy nebo až z Olomouce. Takže já už předávám slovo. Takže děkuji za slovo a předně musím poděkovat jak Lubomírovi, jak Kateřině za organizaci této konference. Myslím si, že je důležité, že se věnujeme tématu mezinárodního práva, a cením se taky zájmu studentů o zločin agrese nebo o kampalské změny obecně. Musím se přiznat, že já během studentských let v tuto dobu bych možná už vyhodnocoval proběhlý výukový den někde v hospodě s půl litrem, takže jsem rád tedy, že se zajímáte o zločin agrese. Mám dvě poznámky ke svému vystoupení.
O zločinu agrese tedy můžeme hovořit hodiny. Já, mým hlavním tématem bude ratifikační proces v České republice. Když jsme se s Lubomírem domluvali na tématu příspěvku v létě, tak jsem mu nazval ten svůj příspěvek ohlédnutí s ratifikačním procesem, s tím, že jsem tedy předpokládal, že už ratifikační proces bude ukončen. Nicméně ani mé dlouholeté zkušenosti s parlamentem České republiky mi nepomohly v dohadnutí ukončení ratifikačního procesu a ten bohužel tedy ještě probíhá. Takže se budu ohlížet, ale budu se ohlížet za něčím, co ještě úplně neskončilo. A druhá poznámka je k tomu, že na kampalské konferenci byly přijaty změny Římského statutu 2, nejenom zločin agrese, ale byla současně rozšířena definice válečných zločinů. Takže já se budu současně věnovat i této druhé změně, protože si myslím, že to je důležitá, důležitá věc. V první bych chtěl navázat na vystoupení ostatních řečníků a nebudu opakovat tedy ty informace o definici agrese, které už tady zazněly, a spíš upozorním na to, co možná nezaznělo tak jasně, anebo co nebylo dostatečně zdůrazněno. Ta definice zločinu agrese je samozřejmě jako každý výsledek lidského konání je nedokonalá, není perfektní. Pan soudce Fremr má celá pravdu, že byla přijata tuším v půl jedné nebo v jednu v noci, kdy tedy už byli všichni unaveni, ale chtěl bych upozornit na to, co tedy bylo součástí toho křehkého kompromisu a co byly ty části, kde ta dohoda nebyla zase tak těžká během té přípravné fáze. Při jakémkoliv multilaterálním jednání, když je nějaká otázka a vlastně ty strany se nemůžou dohodnout, což je celkem časté v Unii, to je 28 států, v OSN to je přes 190, tak se uchylí to, k čemu se říká agreed language, tedy dohodnutý text, dohodnutý jazyk z jiných dokumentů. A tohle to se také stalo v případě definice zločinu agrese. Když se podíváte na tu první část, plánování, příprava, zahájení nebo provedení útočného činu, tak tohle vlastně už je agreed language ze statutu Norimberského tribunálu. Tohle není nic nového. Klíčová definice pojmu útočný čin, jak už tady říkali kolegové přede mnou, tak ta byla převzata z rezoluce 3314 z roku 1974, kterou schválilo Valné shromáždění právě proto, aby v úvozovkách poskytlo vodítko Rady bezpečnosti při tom, kdy tedy došlo k agresi, nedošlo. Že tuto definici Rady bezpečnosti moc nepoužívá, je druhá věc, ale její legitimita je nesporná, byla tedy přijata konsenzem Valným shromážděním, kde má každý členský stát OSN jeden hlas. Co bylo tedy tím hlavním jablkem sváru při tvorbě definice zločinu agrese, byl právě ten procesní aspekt, to znamená ten spoluúčastný mechanismus. Jak už kolegové říkali, to trestní řízení přestože může zahájit smluvní strana, žalobce, prokurátorka anebo Rada bezpečnosti. A právě ta role, samostatná role prokurátora Mezinárodního trestního soudu v této oblasti byla tím velkým sporným bodem. Jak víte, tak u těch ostatních zločinů, genocidy, válečných zločinů, zločinů proti lidskosti, je ten prokurátor zcela tady neomezen v případě, že ten dotyčný stát nestíhá, nebo nemůže stíhat ty zločiny, tak byla velká otázka, jestli i v případě zločinu agrese u takto vysoce politického činu má mít ten žalobce samostatnou roli. A tím kompromisem, tedy který nebyl příliš oblíbený ze strany vedoucí velmocí a ze strany stálých členů Rady bezpečnosti, je ten, že ano, i žalobce může zahájit do řízení, ale je tam pojistka. Prvně tedy se musí zjistit, jestli už Rada bezpečnosti určila útočný čin, a když neurčila, tak notifikuje generálního tajemníka OSN a po šesti měsících může začít, ale ještě tam je schválení přípravným úsekem soudu. To znamená, že pan soudce Fremr bude tou pojistkou, bude jednou z těch pojistek, který bude působit jako filtr. Takže tento spouštěcí mechanismus byl právě jedním z klíčových bodů toho kompromisu. Druhým bodem kompromisu, který byl tedy zase ústupkem nás, smluvních stran Římského statutu, bylo to, a to už tady taky dneska zaznělo, že ze zločinu agrese jsou zcela vyloučeny
nesmluvní strany Římského statutu. To u současných zločinů není. Dávám příklad. Mezinárodní trestní soud nyní má tedy jurisdikci pro genocidu, zločiny proti lidskosti, válečné zločiny. A moc se to neví, Afghánistán je smluvní stranou Římského statutu. V případě, že by nějaký voják Spojených států spáchal zločin podle Římského statutu na území Afghánistánu a Afghánistán nebyl ochoten nebo schopen tento zločin stíhat, tak teoreticky je možné předání tohoto vojáka Spojených států Mezinárodnímu trestnímu soudu, přestože Spojené státy nejsou smluvní stranou, protože se tohoto zločinu by se dopustil na území smluvní strany. Druhým příkladem je příklad třeba Iráku. Irák není smluvní stranou Římského statutu, ale pakliže by třeba naši vojáci se dopustili některých zločinů podle statutu toho soudu, a Česká republika je nebyla ochotna nebo schopna stíhat, tak poté by se mohli ostnout tyto čeští vojáci před Mezinárodním trestním soudem, protože jsou občané smluvní strany, přestože zločin spáchali mimo tedy území České republiky. Takže tenhle ten model, který vlastně platil pro ty původní tři zločiny, tak v případě zločinu agrese neplatí a to trestní stíhání je zcela vyloučeno v případě státních příslušníků nesmluvních stran Římského statutu a také tedy zločinu agrese, pakliže by se stal na jejich území. To je tedy velká víra stálých členů Rady bezpečnosti. Co se týče té druhé změny Římského statutu, která byla přijata v Kampale, tak se jedná o rozšíření definice válečných zločinů. Dovolím si malý exkurs do historie mezinárodního humanitárního práva, tedy válečného práva, když použiju tu starou terminologii, tak válečné právo tradičně regulovalo mezinárodní zbrojní konflikt, to znamená konflikt mezi dvěma státy. V tomhle případě mezinárodní trestní právo také kriminalizovalo obvykle jednání, kterých se dopouštěli zpravidla vojáci v ozbrojeném konfliktu mezi státy. Od 19. století do dneška ten vývoj je takový, že drtivá většina konfliktů ve světě je dnes konfliktů vnitrostátních. A tak zatímco dřív se věřilo, že v tom vnitrostátním konfliktu, jak si ten stát si může sundat ty rukavice a vyřídit si to s těmi svými povstalci, jak se mu zlíbí, tak dneska už se ta právní úprava toho mezinárodního vnitrostátního konfliktu zbližuje. A vlastně ty zločiny, které dřív byly trestné jenom v tom mezistátním konfliktu, tak už začínají být trestné i v tom vnitrostátním. Právě o tomto vývoji je ta druhá změna, kdy použití jedů, otravných zbraní, dusivých, otravných a jiných plynů a střel, které se v lidském těle snadno rozpínají či splošťují, bylo dosud trestné jenom v mezinárodním ozbrojeném konfliktu, to znamená v konfliktu mezi státy, ale nebylo trestné ve vnitrostátním ozbrojeném konfliktu. A toho si všimla Belgie a řekla, podívejte se, ty oběti ozbrojených konfliktů trpí všude stejně. Nebylo by logické, aby tedy použití těchto bojových prostředků bylo trestné i v konfliktu vnitrostátním. A nakonec byla tato změna přijata, byla to druhá kampalská změna. Česká republika a ještě některé další státy měly trošku problém s tou poslední částí a zde se jedná tedy o používání střel, které se v lidském těle snadno rozpínají či splošťují. Nevím, kolik z vás mělo tu možnost absolvovat základní vojenskou službu, ale možná si vzpomenete ty z vás, kteří to absolvovali, že se hovořilo o takzvaných polopláštích. Zatímco klasická střela, klasická munice vám proletí tělem a v podstatě udělá vám díru do těla a pakliže nezasáhne nějaký životně důležitý orgán a nevykrvácíte, tak máte celkem šanci na to, že to přežijete. V případě této munice to vypadá tak, že ta munice vám v těle rotuje a vlastně udělá takový trichtýř a vytrhne prostě kus masa, kus těla a ten její účinek na lidské tělo je mnohem ničivější.
Můžete se když tak podívat na webovou stránku Mezinárodního výboru Červeného kříže, kde tam mají sfilmované cvičné střelby do želé nebo do bloku mídla, které má podobné fyzikální vlastnosti jako lidské tělo. A je tam vlastně dobře vidět, jakou trajektorii má v tom lidském těle ta klasická munice a jakou má tato munice. Ten spor nebyl celkem o tom, že by Česká republika chtěla používat tyto a další státy, že bychom to chtěli používat v ozbrojených konfliktech a ostatně naše armáda to ani nepoužívá, ale tento typ munice se používá v protiteroristických operacích a to složkami, jako máme třeba my UHRNu nebo jiné v zahraničí a účelem použití této munice například při únosech letadel nebo při únosech rukojmí je ten, aby ostřelovač, který zasáhne tedy toho teroristu, který třeba drží rukojmí, tak aby už nebyl schopen toho rukojmího zavraždit. Takže to je jeden aspekt. A druhý aspekt je ten, že na palubách letadel je třeba používat tu munici, která zůstane v těle toho zasaženého. Takže vlastně se jedná o typ munice, který ty protiteroristické služby potřebují používat i nadále, ale tedy mimo scénář ozbrojeného konfliktu. Co se týče toho samotného ratifikačního procesu, tak my, když jsme přijeli z Kampalské konference v roce 2010, tak jsme museli vyřešit několik základních otázek. Obecně základní otázkou je, jestli tedy prvně ratifikovat tyto změny a poté implementovat do českého právního řádu tyto nové trestné činy, anebo to udělat obráceně. Ve světě jsou možné různé způsoby. Ta česká tradice je taková, že my prvně implementujeme, změníme český právní řád a pak teprve potom spustíme ten ratifikační proces. Je to způsob, který je zakotven i ve směrnici vlády pro sjednávání a vnitrostátní projednávání mezinárodních smluv. Zde tedy je potřeba podotknout, že v tom novém trestním zákoníku platném od 1.1.2010 byla částečně agrese zachycena, a sice tam byla tam trestní skutková, je tam pořád paragraf 406 a 407, příprava útočné války a podněcování útočné války. A ty definice pocházely ještě myšlenkově ze starého zákona z roku 1950 na ochranu míru, a že nebyly zcela v souladu s tou definicí zločinu agrese, kterou jsme přijali v Kampale, a byla užší zejména tím, že se týkala útočné války, na které se má podílet Česká republika. My jsme potřebovali tu definici obecnou, to znamená, že postihnout ty případy, že nějaký český občan se stane například náčelníkem generálního štábu v jiném státě a může sám spáchat agresi i v jiném státě než Česká republika, i to je teoreticky možné. Takže když se přijímal nový zákon o mezinárodní justiční spolupráci, tak jsme připravili novou definici zločinu agrese ve spolupráci s Ministerstvem spravedlnosti a dneska je vlastně naleznete v paragrafu 405a trestního zákona. Další velkou otázkou bylo, jak kvalifikovat smlouvu podle ústavy. Ti z vás, kteří jsou studenti právnické fakulty nebo právníci, tak ví, že ústava České republiky počítá se smlouvami podle článku 10, to jsou tady ty takzvané prezidentské smlouvy, které jdou do parlamentu, v vozovkách běžné prezidentské smlouvy. A pak tam máme článek 10a, který se týká smluv, kterými Česká republika přenáší pravomoce na nějakou mezinárodní organizaci nebo orgán. A právě podle tohoto článku jsme vstupovali do Evropské unie a tento článek 10a byl také využit i v případě ratifikace Římského statutu, protože se vycházelo z toho, že jde o kondicionální přenos pravomocí stíhat tedy vymezené zločiny podle Římského statutu. My jsme na tu otázku nakonec museli odpovědět tak, že tedy půjdeme stejnou cestou jako v případě samotného Římského statutu, to znamená podle článku 10a, nebo vycházíme ze zásady, že smlouva musí být projednána v parlamentě stejnou procedurou, jako změna smlouvy musí být projednána stejně jako původní smlouva. Důsledkem tohoto rozhodnutí je to, že zatímco souhlas s ratifikací té obyčejné smlouvy dává obě komory parlamentu prostou většinou, v případě smlouvy podle článku 10a
se jedná o 3/5 všech hlasů ve sněmovně a přítomných v Senátu, takže je to kvalifikovaná většina, což samozřejmě je komplikace pro ten ratifikační proces. Další otázkou bylo, zda ty změny projednávat společně v jednom materiálu do vlády a do parlamentu, nebo zda je oddělit. Nakonec jsme si řekli, že bude lepší, když je oddělíme pro případ, že by náš parlament nesouhlasil s ratifikací z jedné těch změn, takže projde aspoň ta druhá. Takže jsme to projednávali samostatně. Co se týče toho samostatného procesu, tak vláda to schválila letos na jaře. Ten proces už je ukončený v Senátu. Senát 18. června vyslovil souhlas s ratifikací obou těchto změn. A v poslanecké sněmovně stále tedy čekáme na rozhodnutí v prvním čtení a ve výborech už to prošlo. Co se týče diskuzí v parlamentu, tak zde tedy jsem byl opět trochu překvapen. Čekal jsem velkou diskuzi ohledně zločinu agrese, který má politický podtext, ještě i s ohledem na to, co se děje na Ukrajině. A naopak jsem nečekal moc velkou diskuzi ohledně rozšíření definice válečných zločinů. Jak už to tak bývá, proběhlo to přesně obráceně. Definice zločinu agrese nevzbudila velký zájem ani v Senátu, ani v poslanecké sněmovně. Naproti tomu tedy ta rozšířená definice válečných zločinů a to naše interpretativní prohlášení, které hodláme udělat, tak to jaksi zájem vzbudilo. Vysvětluji si to tím, že v poslanecké sněmovně i v Senátu je zastoupena poměrně silně myslivecká lobby, takže jakmile začnete projednávat cokoliv, co se týká střeliva a zbraní, tak všichni zbystří a začnou klást otázky. Ono je to vlastně pravda, že ty polopláště se používají na lov zvěře, takže možná proto to opravdu ten zájem vzbudilo. A my právě proto, že jsme chtěli si být jisti, že naše ozbrojené složky budou moci používat tento typ munice i nadále, mimo scénář ozbrojeného konfliktu, tedy na ozbrojování rukojmí, tak v tomto smyslu chceme učinit výkladové prohlášení. A právě tato prohlášení vzbudilo velkou pozornost. V tom prvním čtení ve sněmovně jedna poslankyně z jedné nejmenované politické strany to pochopila tak, že se nejedná o výkladové prohlášení, ale že si Česká republika vyjednala výjimku. Že bude moci tento jaksi ohavný druh munice i nadále používat. Já jsem to bral jako podstup, protože pakliže někdo si myslí, že Česká republika si může vyjednat nějakou výjimku na konferenci, kde je 120 států a jedná se o zločin agrese, tak opravdu není moc seznámen s tím, jak probíhá sjednávání mezinárodních smluv, tedy mnohostranných smluv této povahy. Nicméně pak se nám to podařilo vysvětlit, že se nejedná o výjimku, ale o výkladové prohlášení. A pak později ve výborech jsme dostali připomínku z druhé strany, zase z opačné strany politického spektra, že vlastně touhletou změnou Římského statutu omezujeme možnost našich ozbrojených složek bojovat proti teroristům. Takže ty připomínky byly z obou stran a nakonec se to tady podařilo vysvětlit a doufám, že potom to prošlo Senátu, tak to projde i v poslanecké sněmovně. Vidím, že jsem přesáhl limit a měl jsem pocit z těch předchozích vystoupení, že možná to je tím počasím, že jsou taková temná a nepříliš optimistická až skeptická ohledně zločinu agrese a vůbec budoucnosti Mezinárodního trestního soudu. Já bych chtěl skončit jinak a položit si základní otázku. Až zločin agrese vstoupí v platnost, tak asi nikdo neočekává, že se svět změní v ráj a že už nikdy nebude spáchán zločin agrese. Tohle to si asi nikdo od toho neslibuje. Ale jestli to přispěje k ochraně malých států, jako jsme my, a Československo bylo dvakrát obětí agrese během 20. století, tak to určitě smysl má. To je první bod. Druhý bod, všichni očekávají, že když vstoupí zločin
agrese v platnost v tom, to 1.1.2017, takže za tři roky budeme mít v úzovkách za katrem v Hágu nějakého agresora, který bude odsouzen. Takhle to asi nebude. My prostě potřeba koukat se na to dlouhodobě. My se snažíme o tvorbu mezinárodního řádu, vlády práva na mezinárodní úrovni a máme před sebou ten dlouhodobý horizont. My třeba ten soud vůbec nepoužije tuto definici a ty agresoři budou odstíháni těmi jednotlivými státy. Třeba bude někdo odstíhán za 20 let, ale je potřeba prostě dívat se hodně do budoucna. Al-Bashir v Sudánu je stíhán před ICC. Zatím tedy se stíhání vyhýbá. Třeba ho chytnou za 5, za 10 let, udělá chybu, bude chtít jít nakupovat někam do západní Evropy, bude si myslet, že tedy už pominul zájem státu. Jako, myslím si, že je opravdu je důležité mít tady před sebou tady ten dlouhodobý aspekt. Tak jo, děkuji za pozornost. Děkujeme za příspěvek, velice zajímavý a praktický vhled od osoby, která se přímo účastní jednání jak na vnitrostátní úrovni, tak mezinárodní, včetně jednání v Kampale. A já samozřejmě pak otevřu prostor pro diskuzi, po té, co si poslechneme i příspěvek druhý. Zatím jste měli možnost si vyslechnout příspěvek, doktor Válek říkal, že to můžu říct veřejně, od dobře informovaného optimisty, i když teda hovořil o tom, že vám munice proletí tělem a udělá vám díru do těla a podobně, ale on to myslel z kontextu zločinu agrese samozřejmě a šířejí. A já bych tady předala slovo doktoru Sváčkovi, který se vidí spíše jako dobře informovaný pesimista. Tak si to poslechneme. Děkuji mnohokrát za slovo. Dobré odpoledne, respektive už když se dívám z okna v dobrý podvečer, vážené dámy a vážení pánové. Jak velí konferenční zdvořilost, tak hned v úvodu bych rád poděkoval organizátorům za to, že mi dali možnost vystoupit na dnešní konferenci. Jak už patrně vyplývá přímo z názvu mého příspěvku v otazníky nad vnitrostátním postihem zločinu agrese, tak se teda patrně zařadím, jak už bylo avizováno, spíše do tábora pesimistů, protože bych se rád podíval na některé sporné aspekty, které jsou spjaty s případným stíháním zločinu agrese na vnitrostátní úrovni. Konec konců v podstatě ta struktura dnešní konference k tomu vybízí. Byla to docela šťastná volba, když jsme s organizátory hledali témata pro v dnešní konferenci. V podstatě doposud se ta pozornost zaměřovala čistě na tu mezinárodní úroveň. Kolega doktor Válek hovořil v konečném důsledku o tom vzájemném poměru dvou právních systémů, právního systému mezinárodního a vnitrostátního. A já bych v rámci toho svého příspěvku zůstal omezen na tu rovinu vnitrostátní. Takže rád bych se podíval na některé sporné aspekty, které jsou spjaty s tím vnitrostátním stíháním. A v rámci příspěvku bych se zaměřil zejména na tři okruhy, na tři otazníky. První ten otazník by vyplýval ze vzájemného vztahu mezi zločinem agrese na straně jedné a principem komplementarity na straně druhé. Druhý otazník se dotýká tématu, které tady už bylo nastíněno, a to je vzájemný vztah mezi zločinem agrese na straně jedné a aktem agrese, či útočným činem, abych to používal podle legálního výrazu použitého v trestním zákoníku, takže vztah mezi zločinem agrese a útočným činem na straně druhé. A třetí otazník by souvisel s institutem imunit státních příslušníků v rámci teda stíhání pro zločiny podle mezinárodního práva. A následně bych se teda ještě zaměřil na některé dílčí sporné aspekty, ale začneme tím prvním velkým otazníkem. A to je tedy vztah k principu komplementarity. Ona se totiž hned na úvod nabízí otázka, proč se zločin agrese vůbec dostává do vnitrostátních právních řádů. A ta odpověď by asi naznačovala, že je to
nechci říct zejména, ale jaksi ta motivace může být velmi podstatně spjata s tím, aby si státy zachovali možnost právě v duchu komplementarity zajistit postih tohoto zločinu na vnitrostátní úrovni. Nabízí se ale trošku kacířská otázka, co když se s tím ale vůbec nepočítalo, s tím, že by tady tento zločin měl být projednáván na vnitrostátní úrovni. Jakousi oporu pro tady tuto tezi či otázku bychom bez pochyby našli, dokonce bychom se mohli dostat na poměrně vysokou instanci, v tohoto pohledu bych odkázal na diskuze na půdě Komise OSN pro mezinárodní právo. Tam v polovině 90. let se diskutovalo o přijetí takzvaného kodexu zločinů proti míru a bezpečnosti lidstva a v rámci těch rokování ve zprávě z roku 1995 zaznělo následující, cituji: zločin agrese je zjevně nevhodný pro stíhání na vnitrostátní úrovni a měl by být projednáván pouze před mezinárodním soudem. To se potom odrazilo i do té závěrečné zprávy, kdy už tedy komise předkládala komentář k tomu kodexu zločinů proti míru a bezpečnosti lidstva z roku 1996 a tam v komentáři se uvádí následující, cituji: jednotlivec nemůže být odpovědný za zločin agrese, aniž by došlo k aktu agrese ze strany státu. Soud proto nemůže rozhodnout o odpovědnosti jednotlivce za zločin agrese, aniž by předběžně posoudil otázku agrese, které se dopouští stát. Ta komise dále teda pokračovala a konstatovala, že v podstatě to vnitrostátní projednání by naráželo na tu základní zásadu mezinárodního práva, zásada svrchované rovnosti států, a že by to mělo jaksi značné dopady na stabilitu mezinárodních vztahů, na udržení mezinárodního míru a bezpečnosti. A právě proto ta komise jaksi navrhla, že by princip komplementarity, který dodnes jaksi tvoří tu páteř samotné činnosti Mezinárodního trestního soudu a jeho vztahu k těm vnitrostátním jurisdikcím, takže by ta komplementarita byla zkrátka dobře vyhrazena jenom pro válečné zločiny, zločiny proti lidskosti a zločin genocidy, s tím, že u zločinu agrese by přicházela v úvahu jenom tehdy, když by jaksi ten vnitrostátní soud se zabýval stíháním zločinu agrese u svých jaksi vlastních státních příslušníků, to znamená, aplikoval by princip aktivní personality. A to jsou, řekněme, odkazy na diskuze na půdě komise. Pravdou je, že přitom, když se posuneme na časové ose dále, při jednání na půdě zvláštní pracovní skupiny pro zločin agrese, tak tam bylo konstatováno, že zločin agrese z rámce principu komplementarity vyloučen být nemá. V Kampale, když se posunu ještě dále, tomu bylo věnováno poměrně málo pozornosti. Jakási renesance těch diskuzí na téma vzájemného poměru mezi principem komplementarity a zločinem agrese, ta nastala v podstatě v souvislosti s přijetím textu porozumění číslo 5. Ten text porozumění číslo 5 je součástí v přílohy číslo 3, která teda byla přiložena k rezoluci o definici agrese. A to porozumění uvádí následující. Rozumí se, že změny Římského statutu nemohou být vykládány jako vznik práva nebo povinnosti vykonávat vnitrostátní jurisdikci nad útočným činem spáchaným jiným státem. A ten text toho porozumění se jaksi dostal do toho závěrečného textu z iniciativy Spojených států, které poukazovaly jaksi na rizika neodůvodněného vnitrostátního postihu. A jak zhodnotit tady toto porozumění? No, v podstatě část nauky prezentuje názor, že tady toto porozumění číslo 5 opět vylučuje uplatnění principu komplementarity v případě zločinu agrese. Já bych tady poukázal i na jaksi významné jméno v německého internacionalisty nebo penalisty Klause Kresse. To je tedy jaksi stanovisko, které v té nauce můžeme nalézt. Na druhé straně, jaksi s odkazem na právo mezinárodních smluv, se zdá, že tím porozuměním, respektive celou tou přílohou číslo 3, se v podstatě tady vytvořil jenom jakýsi podpůrný prostředek výkladu, už o tom dneska byla řeč, dá se tady odkázat na článek 32 Vídeňské úmluvy o smluvním právu. Takže
zhrnul bych to v zásadě tak, že navzdory všem těm diskuzím se zdá být obhajitelný argument, že ten článek 17 Římského statutu, který tady odkazuje na princip komplementarity, má fungovat vlastně stejně i ve vztahu ke zločinu agrese. Ten článek 17 je formulován natolik jasně a natolik určitě, že v podstatě ani nedává prostor k tomu, abychom se uchylovali k nějakému podpůrnému prostředku výkladu. Závěrem, dokladem toho, že se jaksi počítá s vnitrostátním postihem zločinu agrese, je v podstatě i odkaz na zásadu nebis in idem, tu nalezneme v článku 20 odstavec 3 Římského statutu a tento článek byl v podstatě nově doplněn i o odkaz na zločin agrese. Takže zhrnuli to, za tím prvním otazníkem můžeme v podstatě udělat tečku a můžeme konstatovat, že jaksi to vnitrostátní stíhání zločinu agrese je možné. Problém ale je, že tím ty problémy nekončí. Zaměřme se na ten druhý otazník a to je ona provázanost zločinu agrese s aktem agrese či s činem útočným. Tou výchozí tezí tady je v podstatě existence duality odpovědnosti v mezinárodním právu, která je podle Mezinárodního soudního dvora konstantním prvkem platného a účinného mezinárodního práva. Mezinárodní soudní dvůr tady toto konstatoval v roce 2007 v souvislosti s projednáváním genocidy ve Srebrenici. Co tím mám na mysli, respektive co tím má na mysli ten Mezinárodní soudní dvůr? Má tím na mysli to, že v současném mezinárodním právu platí, že pakliže se jednotlivec v postavení státního orgánu dopustí jednání, které kvalifikujeme jako zločin podle mezinárodního práva, tak tím v podstatě souběžně zakládá i odpovědnost státu. Takže v jeden druh nebo v to jedno původní protiprávní chování má dvojí jaksi právní následky, jaksi v rovině odpovědnosti jednotlivce i v rovině odpovědnosti státu. A ten vzájemný poměr odpovědnosti, a už o tom vlastně dneska bylo taky hovořeno, je v případě zločinu agrese výrazně odlišný než v případě těch ostatních zločinů podle mezinárodního práva. U těch ostatních zločinů, u válečných zločinů, zločinů proti lidskosti a u zločinu genocidy totiž platí, že ta individuální trestní odpovědnost vyvolává odpovědnost státu. Nicméně u zločinu agrese je v podstatě to schéma obrácené, tady platí to, že odpovědnost státu je primární a je předpokladem pro odpovědnost jednotlivce. Takže řečeno jinak, platí tady teze, že bez odpovědnosti státu není odpovědnosti jednotlivce za zločin agrese. Tady tato otázka ta je skutečně v alfu a omegu všech diskuzí, které jaksi se dotýkají definice zločinu agrese. Tady tyto otázky byly velmi podstatné, pochopitelně i v Kampale. A ukázaly se být i velmi důležité i na té mezinárodní úrovni. Ono už to tady bylo naznačeno, ono to souvisí právě s tou otázkou. Zda může Mezinárodní trestní soud postupovat i bez předchozího závěru o aktu agrese, který by jaksi typicky měla asi přinášet Rada bezpečnosti Organizace spojených národů. Ta otázka je zodpovězená v podstatě, řekněme, v dvojí rovině. V prvé rovině je to jaksi otázka jurisdikce. A tady platí beze zbytku, že v Mezinárodní trestní soud postupovat může, to znamená, není vázaný těmi závěry předchozími. A jaksi ta jeho jurisdikce tím pádem není závislá na rozhodnutí v externího politického orgánu. Mezinárodní trestní soud je tím pádem nezávislým soudním orgánem. No ale v rovině materiální tam už je to větší problém. Já bych tady toto skutečně rozlišil, protože my tady zkrátka dobře pro posouzení nebo rozhodnutí o trestní odpovědnosti jednotlivce potřebujeme závěr o tom, že tady došlo k aktu agrese. A základní otázka tady je, kdo vlastně ten závěr má učinit. A má to být sám Mezinárodní trestní soud. Ta témata, nebo ta otázka byla naznačena a ona je
pochopitelně velmi palčivá i při projednávání na vnitrostátní úrovni. Beru to asi moc hopem. Pardon. Ona je velmi palčivá i pro projednávání na vnitrostátní úrovni, protože tady zase bez toho, že bychom konstatovali, že tady v podstatě není žádný závěr v předchozí mezinárodní organizace, typicky Rady bezpečnosti OSN, tak se zase nabízí otázka, kdo rozhodne o tom, že tady došlo k předchozímu aktu agrese. A má to být přímo ten vnitrostátní soud. A ta otázka je o to palčivější, že tady toto pochopitelně bude narážet na tu základní zásadu, už zmiňovanou zásadu svrchované rovnosti států, pars in parem non habet jurisdictionem, a dostáváme se do poměrně slepé uličky. A konec konců dá se tady odkázat i na definici mezinárodního práva, tak jak ji představil v 17. století Hugo Grotius, který označil mezinárodní právo za soubor norem, které jsou charakterizovány nepřítomností soudce. Takže toto skutečně je ta slepá ulička. Jeden stát by v podstatě rozhodoval o aktu agrese, kterého se dopustil jiný stát. To je nepřípustné. Další problémy, které souvisí právě s tou provázaností aktu agrese a zločinu agrese, souvisí s tím, že mezi těmito koncepty není úplně jaksi jasno ani na té mezinárodní úrovni. Má se například za to, že ne každý akt agrese vyvolává individuální trestní odpovědnost. Ono je to v podstatě dáno přítomností toho kvalifikátoru, o kterém už tady byla dneska řeč, kvalifikátor povaha, rozsah závažnosti u zločinu agrese. Takže jinými slovy, v současném mezinárodním právu existují dvě mezinárodně právní definice agrese. Jedna odkazuje tedy na rezoluci Valného shromáždění, a druhá odkazuje na kampalskou definici. A jaký je jejich vzájemný poměr, to je otázkou dalších debat a diskuzí. V současné době o tom například diskutuje v Asociace pro mezinárodní právo. Komplikovaný je rovněž i vztah plánování a přípravy aktu agrese na straně jedné a individuální trestní odpovědnosti na straně druhé. Tady totiž převládá názor, že se nejedná o předčasně dokonané zločiny, to je, musí být konstatováno dokonání aktu agrese. A ona je potom otázka, jak se to slučuje s tím, o čem hovořil doktor Válek, odkaz na paragrafy 406 a 407 trestního zákoníku, které hovoří o přípravě a podněcování útočné války, kde v podstatě ta příprava je povýšena na předčasně dokonaný trestný čin. Takže to, co tím chci říct, je, že ty otázky jsou značně komplexní a komplikované, není v nich v podstatě jasno ani na mezinárodní úrovni a ty problémy by byly přenášeny na úroveň vnitrostátní. Takže to by byl, řekněme, druhý otazník. Ten další otazník, já nevím, jak jsem na tom s časem, snad teda nepřesahuju. Pět minut. A ten třetí otazník souvisí s institutem imunit státních představitelů v rámci toho trestního stíhání. Tady toto by se netýkalo pochopitelně čistě jenom zločinu agrese, toto by bylo téma společné pro všechny zločiny podle mezinárodního práva. A jak dobře víte, ty imunity se dělí do dvou kategorií, imunity funkční, imunity personální. Imunity funkční, ty jsou jaksi věcné, alias věčné, to znamená, teoreticky by se na ně státní představitelé mohli odvolávat i poté, co jaksi ukončí svůj mandát, naopak ty personální jsou vázány pouze jenom na dobu výkonu té funkce. Obecně jaksi se zastává názor, že ty funkční imunity se neuplatní v případě zločinů podle mezinárodního práva, nicméně čas od času se tady objeví zase jakýsi kacířský názor. Zase odkázal bych na diskuze na půdě komise OSN pro mezinárodní právo. Zpráva zvláštního zpravodaje Kolotkina ve věci imunit cizích státních představitelů v trestních věcech, kde ten zpravodaj dochází k závěru, že
vlastně není až tak úplně jisté, že ta současná praxe státu tu výjimku z funkčních imunit v podobě zločinů podle mezinárodního práva skutečně potvrzuje. Na druhé straně ta personální imunita, tak ta by skutečně byla nespornou překážkou pro ten vnitrostátní postih a o tom se přesvědčuje v konečném důsledku nejenom ta vnitrostátní úroveň, odkázal bych tady na rozsudek Mezinárodního soudního dvora ve sporu Demokratická republika Kongo proti Belgii, ale jak už bylo naznačeno panem doktorem Fremrem, přesvědčuje se o tom i samotný Mezinárodní trestní soud, zejména bych teda zmínil kauzu Al-Bashíra. Jedna poznámka k tomuto z toho mého příspěvku, jak si vyplývá, že ty problémy vznikají zejména v situaci, kdyby se soudy, dejme tomu České republiky, zabývaly zločinem agrese, kterého by se dopustil cizí státní příslušník. A tady tyto problémy by do jisté míry odpadaly, kdyby Česká republika soudila své vlastní státní příslušníky, to znamená uplatňovala by ten princip aktivní personality. Ale tady to zase může v podstatě narážet na další problém. Tímto problémem by byl institut politických otázek, respektive omezení či vyloučení soudní pravomoci v důsledku existence politické otázky. No a nedovedu si představit, jak si věc více spolitizovanou, než je otázka užití síly v mezinárodních vztazích. Takže taktéž i v této rovině je tady jakási praxe vnitrostátní, která toto podporuje. Byla by to praxe zejména ze Spojených států, ale můžu odkázat třeba i na praxi francouzskou, dánskou či německou. Takže jak je vidět, se dostávám do toho tématu, tak patrně mi dochází dech. Ale jak je vidět, ten vnitrostátní postih zločinu agrese skutečně naráží na celou řadu praktických problémů a jaksi můj závěr je takový, že patrně asi ani nelze očekávat, že by tady nějaká praxe do budoucna nastala. V podstatě i s ohledem, a už budu pomalu končit, s ohledem na řekněme, pohled do historie, můžeme konstatovat, že tady je naprostý nedostatek precedentů v rámci toho vnitrostátního stíhání zločinu agrese a může to být zejména teda z těch důvodů, které jsem tady vymezil. Takže úplně závěrem dá se říct, že ta skutková podstata zločinu agrese vstupuje do z hlediska svého užití vstupuje do poměrně hostilního prostředí, ale konec konců můžu tady projevit své vlastní osobní přání. Nelze si přát nic jiného, než to, aby ta skutková podstata byla jaksi normou čistě fasádní, obsolentní normou takovou, která se zkrátka dobře do budoucna vůbec nepoužije. To by bylo mé osobní přání. Děkuji za pozornost. Děkujeme za pronesené příspěvky. Já bych možná jen zmínila znovu slova bývalého předsedy Mezinárodního trestního tribunálu pro bývalou Jugoslávii, zesnulého Antonia Kaseseho, který ten zločin agrese, respektive jeho stíhání, případně označil tu problematiku jako vzestup a následný pád do letargie a vzestup v kontextu stíhání zločinů proti míru, že po druhé světové válce v rámci Norimberského i Tokijského tribunálu a potom určitý letargický stav z různých důvodů, které jsou nám více či méně zřejmé. A v současnosti oživení debaty v kontextu Mezinárodního trestního soudu. Ta debata, jsme si také vyslechli různé důvody, proč ta debata, jak na vnitrostátní, tak mezinárodní úrovni a jak z hlediska odborné veřejnosti, tak zejména samozřejmě ze strany státu je značně tedy mnohdy složitá, komplexní, kontroverzní. Doktor Fremr zmiňoval problematiku sebeobrany, takže a samozřejmě i další. Doktor Sváček, prolínání jus in bello, jus ad bellum, státy jistě zejména z hlediska použití institutu sebeobrany a těch zaměňujících se
pojmu preventivní, preventivní sebeobrany si chtějí ponechat argumenty, nemají zájem na tom, aby použití síly z jejich strany bylo případně označeno jako agrese nebo některé státy více či méně. Takže ta debata jistě bude pokračovat, alespoň máme důvod pořádat různé konference, psát o tom disertace a podobně, že ano, takže se můžeme setkávat třeba i nadále. A já v tomto směru, ale musím říct, že souhlasím plně i s tím, co zmiňoval doktor Válek, který, že jistě nelze předpokládat, že přijetím definice případným stíháním a jak si dojde k najednou k vyřešení problému ve světě. Ono právo obecně, mezinárodní právo zvláště jistě není všelékem na problémy lidstva, ale alespoň zcela jistě lze vnímat jako příspěvek do mozaiky prostředků, které jsou k dispozici. Otázkou je, nakolik tedy to potom bude přesvědčení i v kontextu Mezinárodního trestního soudu. Takže já bych teď už ráda otevřela prostor pro diskuzi. Kdokoliv, cokoliv, k tématu teda, pokud možno. Tak už je pozdě, já to nechci moc protahovat, ale přesto bych měl dotaz na doktora Válka. Vy jste byl na té konferenci, to byla revoluční událost, podle mě. Z těch výhrad, výhrady Spojených států amerických, ty jsou docela známy, ale lišily se výhrady Číny a Ruska nějakým způsobem od výhrad Spojených států amerických, nebo všichni jsou členové Rady bezpečnosti, tak se jim to nelíbí a chtějí, aby Rada bezpečnosti měla co největší slovo do toho rozhodování. Děkuji. Tak já musím říct, že byť jsem na té konferenci byl, tak jsem samozřejmě jako nebyl u těch finálních jednání, která se vedla opravdu mezi stálými členy Rady bezpečnosti a tehdejším předsedou shromáždění smluvních stran Christianem Benevézrem, takže z toho, co vím od svých kolegů, tak je to opravdu tak, že ti stálí členové Rady bezpečnosti se na tu věc dívali plus minus stejně. Přestože Francie a Velká Británie jsou smluvní stranou Římského statutu, tak ta snaha udržet si to postavení stáleho člena Rady bezpečnosti s právem veta i v této oblasti jaksi byla velmi spojujícím faktorem. Takže bych jako neřekl bych, že by Spojené státy byly v nějaké izolaci na té konferenci. Určitě ne. Myslím si, že to, co se podařilo dosáhnout, tak byl to kompromis, byl to výsledek tlaku smluvních stran, že je třeba mít definici agrese. Před zahájením té konference to nebylo vůbec zřejmé, spousta států si říkala, tak pojďme do Kampaly a oslavíme 7 let existence ICC, kdo by to byl čekal, že tady vůbec nějaký ICC bude, a ICC funguje, má první případy, na co potřebujeme ještě další zločin v jeho jurisdikci. A ty rozpory ohledně podmínek pro výkon jurisdikce byly značné. A ten poslední den, někdy večer, tam vystoupil Donald Ferenc, což je velmi starý pán, byl to člen toho týmu prokurátorů ještě před Norimberským tribunálem. Takže to byl člověk, který jaksi ještě navíc Američan. Takže to byl člověk, který měl respekt a říkal, podívejte se, tak jsou tady nějaké názorové rozdíly, ale pojďme to dotáhnout a pojďme dojít k nějakému kompromisu a ta definice zločinného agrese je výsledkem toho tlaku té většiny smluvních stran na velmoci, aby se prostě dohodla definice, která by byla přijatelná konsenzem. Další varianta bylo hlasování, ale to samozřejmě nikdo nechtěl. Jako my, kdybychom si našli svoji vlastní úžasnou definici agrese, taky tam určitě prohlasujeme, ale u takhle zásadní věci prostě bylo jasné, že je třeba konsenzus. Zase tím, že mám mikrofon, tak se ujmem slova. A to bude otázka na doktora Válka skôr. Nevím, do jaké míry se věkně vyjadřit, ale jak jsem študovala na Oxfordě, tak jsme jako studenti v rámci nášho spolku Mezinárodného trestného soudu začali kampaň za to, aby Velká Británia podpísala Kampala Amendments. A
chcela by som sa spýtať, či si myslíte, že je nejaká šanca, keď vlastne začnú obyvatelia daného štátu tlačiť na to, aby ich vláda podpísala Campbell Amendments, ak by to napríklad bolo v takých štátoch, ako je Veľká Británia, kde keď dostatočný počet občanov podpíše petíciu, tak sa to dostane na stôl v parlamente, alebo či napríklad v USA, alebo v iných štátoch, či je nejaká šanca, že by sa štáty k tomu zaviazali. Tak asi těžko předvídat. Ona, ta Velká Británie, tam má ty problémy dva. První tedy je ten, že si chce udržet, jaksi monopol Rady bezpečnosti v tom, aby říkala, co je a co není agrese. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, že Velká Británie není spokojená, a to tedy bylo řečeno ústy jejich právního poradce několikrát, s tím, jak je to technicky vyřešeno, že aby se na ně definice zločinu agrese nevztahovala, tak by vlastně měli učinit opt-out. Opt-out z té definice. A oni říkají, jak, proč máme činit opt-out z něčeho, co jsme neratifikovali. Takže oni mají jakoby, kromě těch politických připomínek vyplývajících z toho, že jsou stálým členem Rady bezpečnosti, tak mají i spoustu právně technických problémů, které vyplývají ze smluvního práva. K té vaší otázce, já si myslím, že aktivity občanské společnosti smysl mají. Ukázalo nám to vstup Římského statutu v platnost. Když byla Římská konference 98, nikdo nečekal, že Římský statut vstoupí v platnost v roce 2002. Jakože těch 60 ratifikací bude tak rychle, to si myslím, že bylo pro všechny překvapivé. Česká republika bohužel tedy si ten ratifikační proces protáhla až do roku 2009, takže my jsme mezi těmi prvními 60 nebyli a u nás možná ani nebyl ten tlak občanské společnosti, ale jestli teda to je něčí zásluha, ta brzká platnost Římského statutu a vůbec jako samotný faktický vznik Mezinárodního trestního soudu, tak určitě asi lze za to vděčit občanské společnosti a tomu tlaku na členy parlamentu a je možné, že se to zopakuje i v případě zločinu agrese. Ale v případě těch stálých členů bezpečnosti jsem poměrně tomhle skeptický. Tak já myslím, že pak možná ještě někteří se trvají chvíli po ukončení, tak případně můžete přímo za přednášejícími, kdyby vás ještě něco napadlo. A já tady s dovolením využiju toho, že mám mikrofon a nikdo mi ho nebere a nikdo se nechce na nic zeptat. A já bych chtěla velice samozřejmě poděkovat všem, kteří se zúčastnili, že jste tady vydrželi až do pozdních večerních hodin, zejména poděkovat našim přednášejícím, kteří přijali pozvání a přijali z různých koutů, ať už České republiky i Evropy. A děkuji Centru samozřejmě pro lidská práva a demokratizaci za organizaci. A zároveň bych chtěla využít toho a případně vás pozvat ještě na další akce, které budou probíhat se v součinnosti i s Centrem pro lidská práva a demokratizaci, alespoň některé. A kdybyste měli zájem, tak 27.11. proběhne mezinárodní konference. Předpokládáme, že na půdě právnické fakulty, případně jinde, to se ještě bude upřesňovat, na téma současné výzvy mezinárodního trestního práva, tedy konference bude logicky v anglickém jazyce. Já zatím jsem oslovila některé soudce a žalobce od Mezinárodního trestního tribunálu pro bývalou Jugoslávii, takže by měl přijet bývalý předseda Fausto Pokar, soudce i tribunálu, případně soudce, který působil v Bosně u soudu pro válečné zločiny, Almiro Rodriguez a pak i někteří žalobci a samozřejmě i ti, kteří se tomu věnují z hlediska akademického, profesoři. Účast přislíbili i někteří tady z dnešních přednášejících, takže vás rádi uvidíme. My budeme informovat různými dostupnými prostředky, tak případně sledujte webové stránky centra, Facebook nebo kdyby třeba Holub poštovník vám zavítala. Takže se budeme snažit udržet, informovat. Kdyby vám to nevyšlo 27.11., tak ještě i
5.11. zavítá soudkyně Hrdličková ze zvláštního tribunálu pro Libanon, což proběhne zcela jistě na právnické fakultě a opět a případně informace bude na stránkách centra, nebo kdybyste potřebovali, tak ono další aktivity spojené s její návštěvou organizuje blížeji Linda Janku, takže nám případně napište, kdybyste potřebovali cokoliv dalšího. A já ještě předám slovo závěrem doktoru Válkovi, protože on by chtěl další informaci, respektive nabídku učinit nějakou možná. Tak ještě jednou děkuju všem, kdo se podíleli na organizaci konference. Máme jenom jedno rychlé sdělení. Náš odbor shání jednoho právníka. Vyhlásili jsme vnější výběrové řízení, je to na webových stránkách MZV, tedy www.mzv.cz. pod záložkou o ministerstvu, nabídky zaměstnání. Pokud vy sami máte zájem o práci na MZV nebo znáte nějakého právníka z vašeho okolí, tak jim dejte vědět. Uzávěrka je 6. listopadu. Děkuji. Nikoho už nic nenapadlo? Dalšího? Dobře. Tak děkujeme pěkně za pozornost. Ještě pořád je tam možná nějaké občerstvení, tak si poslušte a přejeme hezký večer. Na shledanou.